Hlasování ankety Křišťálová lupa je tady a my jsme se s naším podcastem probojovali do top 10. Pokud byste nám chtěli udělat obrovskou radost, tak budeme rádi, když pro nás budete hlasovat v kategorii Podcast roku. Kromě podcastu se tam taky probojoval projekt Vize, takže pokud byste nám chtěli udělat dvojitou radost, tak můžete hlasovat i v kategorii Online Video právě pro projekt Vize. Díky. Odkaz na hlasování máte v popisku videa. Dnešním hostem u Kulatého stolu je Ondřej Novotný, promotér a spolumajitel MMA organizace Octagon, moderátor, podnikatel a také podcaster. Ahoj, Ondro. Ahoj, kluci. Ahoj, za pozvání. Když spojíme ty dva světy, MMA a YouTube, tak nám z toho vychází válka youtuberů. Jak to s ní aktuálně vypadá? Z válkou youtuberů to vypadá nedobře, protože stává se veřejným tajemstvím, že slovenská polovina hry je ze hry. A což se samozřejmě prostě jako může stát. Vyvíjíme se, je to dva roky, že jo, skoro, a, a na to jsme si neplácli, ale COVID si s nikým neplácel. Takže to je jako, je to prostě souhra nějakých smutných okolností. A asi už to teda neopadne v tom složení, ve kterým jsme to vymysleli a ve kterém jsme to chtěli. Řešíme co dál, protože vláda má tu chuť, má trénink, samozřejmě k tomu potřebuje ale nějakého rivala, vyzývatele, zlouna nebo dobráka, to je úplně jedno, ale někoho, s kým si to bude moci ťuknout. Ale myslím si, že, že to vyřešíme, že teď zase na to máme schůzku, že všichni máme chuť, já jsem to slíbil, on tomu hodně obětoval a bylo by škoda, kdyby to úplně, jak se říká, zdechlo. No, tak snad se to nestane. A jaký byl ten důvod, že Expo teda je ze hry? Jeho osobní, vlastně on chce jít dál jo? a ono, ať chceš nebo ne, tak samozřejmě tě to uh, zdržuje, jo? když to řeknu takhle. Protože je to věc, který se musíš věnovat uh, intenzivně a a bolí to. Jo? Takže to jsou dvě nepříjemnosti. Bolí to zatraceně hodně a zatraceně dlouho a vlastně ta intenzita je taky veliká. Jako my vstoupíme, když sám člověk do toho jde, tak mu vstoupíme do života jako fakt Fest. <laughs> a je jasný, že když se s tomu upsal, tak jenom na nějakou dobu a pak, když ta doba je dvakrát, třikrát tak dlouhá a vlastně to není tvůj uh, zdroj příjmu ultra zábavy a nějakého životního poslání, tak uh, ten ohníček, který tam jako chvíli doutnal, pak hořel, pak to byl opravdový jako Janošikův fire tak prostě zároveň stejně rychle jako vyhasnul až, nebo vyhas, vyhasínal až vyhasnul. Takže teďka se jedná třeba o nějakým náhradním soupeři pro vládu. Mm, probírali jsme to už hodně, několikrát ze všech možných strán samozřejmě je to taky těžký vlastně, protože vláda je v pozici, kdy spousta teoretických soupeřů se může cítit znevýhodně na tím, že je odskočený, že už prostě nějakou dobu trénuje a tak dále, takže je to, je to nelehká situace. No. A zároveň případný zahraniční soupeř je vlastně absolutně nezajímavý uh, z největší pravděpodobností jako i pro nás, Uh, protože když vezmeme nějakého Poláka nebo Němce, nebo já nevím co, tak my mu nerozumíme, on nerozumí nám, s se vlastně jako neznají, takže tam není žádný ani pozitivní nebo negativní mm. jakoby vibe. Tak je to, je to jedna z nelehkých situací, do kterých jsme se dostali. A tam asi taky hrálo roli to, že to byl Slovák, že to mělo vlastně jako československý. Určitě, je to vlastně vždycky to dvojí publikum, mm. kterými máme. Uh, samozřejmě jsou tam ty střety národnostní, oni teda dva byli kamarádi, možná až moc, uh, z našeho pohledu, pak už to zase tak kamarádský taky nebylo, mělo to nějaký vývoj, vystřídali jsme taky na to, myslím, dva nebo tři štáby, Některé ty děli byli, myslím si, supraž Netflixový, některé byli možná i podprůměrný, jo, A nechci být na nás moc přísný, ale... Ale, ale jo, prostě některý ty děli jako jsme nevěděli, co pořádně, jo? tak jako to, a zkušený člověk to tak pozná, že to je lepený. Tak um, jak říkám, jo? Je, to, je, to, je, to, těžký projekt, který každý, kdo něco rozjel a mělo to skončit, a pak mu ten COVID do toho hodil ty, ty vidle, tak zažívá s náma a zažívá to ve svém biznise, tak tohle je jeden z našich jako řadu, no, který, který, prostě jako mají spoustu hnízů kolem sebe, místo toho, aby to byl krásný a rozkvětlej Takhle, když vlastně do toho covid hodil vidle, tak s tím nikdo nemohl počítat, samozřejmě nikdo to nevěděl. Teď nechci znát jako parametry smlouvy, že? nebo něco, k čemu se jako ty závodníci upsali, ale přece jenom, když to takhle jako naruší už velký zaběhlý projekt, tak je tam možný, že se bude jednat i třeba o nějakých jako kompenzacích, ať už třeba pro vládu nebo, nebo nějakých, nějaký penalizaci pro expo? No, penalizaci určitě ne. To my to nejedeme, v podstatě si nepamatuju, že bychom někomu dali pokutu, i když jsme třeba mohli, vycházející ze smlouvy. Uh, máme to jako ve smlouvách a já nevím, asi bychom se na tom dokázali točit, ale, ale určitě to nepřipadá v úvahu tady v tomhle um, případě. A nevím, no, jako musíme musí, musí, musí musí se o tom bavit. Je jasný, mm. že vládě za to investoval. na druhou stranu je taky jasný, že my jsme investovali prostě do něj, do, do, nich, do obou, jo? že nás to stojí nemalý peníze vlastně to držet při životě, natáčet to a, vlastně vyrábět to a tak dál. To jsou desítky tisíc euro, které jsme vlastně do toho, do toho, dali. Na všechny to dopadlo stejně, můžeme se bavit, my vždycky jako bavím se s každým ovšem, takže ale jako penalizace z naší strany pro ně určitě ne, to by byla hovadina, jo, za co. A když to takhle sleduješ a už vlastně třeba vládě strašně dlouho trénuje, myslíš si, že by tam byla i budoucnost pak třeba, aby se tomu věnoval i víc? Byla by šance třeba i věnovat se tomu v rámci oktagonu. Myslím si, že ne. V myslím si, že ne. Jo, myslím <laughs> si, že je to pořád nějaký celebrity fight a že ta úroveň dneska je tak jako tak strašně daleko a tak strašně dobrá, že to, co tady teď sledujeme v rámci jako boxu, J.K. Pola <laughs> a a jako zápasů je je nereálný, je to pořád trochu fraška. Jo? Prostě Tyron Woodley se na to vysral, uh, Ben Askren se na to vysral čtyřikrát tolik, uh, klubok dolů před Jakeem Polem, že tam jde s někým jako je Tyron Woodley, jo? o tom žádná, ale prostě ten reálný svět reálného boxu je prostě někde jinde. Teď, když už víme, že ten zápas nebude, kdo byl tvůj favorit na výhru? Pládě nebo Explo? Hmm, měnil se to v čase. Musím říct, že Explo fakt jak on naskočil a když jsem viděl jeho tréninky a byl jsem v Bratislavě u pár tréninků, tak kromě toho, že neměl kila, tak měl jako skills. Jako jo. Zatímco Vláďa je, je pohybově toporný oproti, oproti Explovi. Explo je... To je taky ten kluk, který mu dáš něco do ruky, ukáže mu ten pohyb a on ho dokáže zopakovat. Jo. Je to taková prostě jakoby guma, která prostě je dobře tvořitelná z mýho pohledu a fakt dával zajímavé věci poměrně rychle. Ale měl mimo jiný velkou, velký problém přibrat, jo? což samozřejmě proti tomu Vláďovi byla velká nevýhoda. Ale Vláďa je, zase má v sobě tu houževnatost. Jo? Já si myslím, že to je i vzhledem k té kariéře, kterou má, takže jo, můžeme se bavit o tom, jestli nás to baví nebo nebaví, ale je to vydřený, jo, z mýho pohledu. Je to prostě jako vybojovaný. Není to nic, co by se stalo přes noc, co by byla náhoda. je to věc, který on se jako věnuje a stejný přístup má z mýho pohledu i k tomu bojovému sportu. Jo, že překousává bolesti, nepříjemnosti a jde pořád dál a, a to se mi na něm strašně líbí, že vlastně ve finále je to strašně jako zodpovědný, cílevědomý a zakousnutý člověk, a v tom vlastně já jako se nějakým způsobem vidím a naplňuje to konorovský, že ta píle jako překoná ten talent. No. Ty jako matchmaker určitě už máš v hlavě nějaký ty náhradní soupeře. Můžeš někoho říct, nad kým přemýšlíš? Že by byl třeba vhodný? Sklamu tě, no. <laughs> <laughs> ale máš Nečekaj, v hlavě, že? A, možná bych měl, jakože já nejím tři jména, jo, ale, ale vůbec, to není, vůbec to není ještě ani na stole. Jo? Oni to ještě nevědí. Uh, oni to ještě nevědí. No. Oni to ještě nevědí, že já už jsem si postavil zápas v hlavě. Ale ty jsi ten, co třeba vymyslel zápas, potenciální zápas Kazma Leoš. No. Ty jsi i ten, podle mě, kdo vymyslel zápas John Mariánek s Kubou Štávkem. No. Tak si říkám, jaký další bude přesně ten zápas, se kterým přijdeš. Uh, no nevím, necháme se překvapit asi. Hele, je to… Místo, já tím žiju a vlastně zakládám si na tom, že uh, proč, jsme, proč jsme tak dobří a proč hmm, nám to třeba tak jde, tak já vlastně taky jedu to, že když budu pracovat, uh, jak to říká Karel, nebo k jakému byli, to chceme připodobnit, že když budu pracovat víc než ostatní, tak je velmi pravděpodobný, že prostě budu nejlepší. Jo, protože zase nemyslím si, že by byl úplně trotl při a když do toho dám všechno, tak je pro všechny ostatní strašně těžký mě e, stíhat, protože už mám velký náskok, anebo nedej, boze, nedej bože nás jako překonat. Takže já fakt e, jako úsměvem vždycky poslouchám někdy, když se ke mně dostanou e, takové ty názory různý, nebo ty debaty, e, já fakt jako moc nesleduju, lidi se až diví, jak jsem mimo obraz. Že se mě vždycky ptají, já viděl jsi tamto a tenhle říkal tohle a to. A... Jako taky nějaký ty reakce, že nesleduješ? No, no. Při mě přijde, že máš docela přehled o YouTube scéně. Nebo jak by tě napadlo, jako John Marianek, že by šel ze štávkem? No ale to je, hm. právě, to je právě to, že já mám přehled jako od té scéně, si myslím, že nějaký přehled mám, ale nesleduju ty fanouškovské reakce, anebo výkřiky lidí, který... Jako už mám jasně ve škatulce, že stejně se ke mně to největší hovno dostane, protože mi to někdo vyfotí a pošle mi to do direktu, a, jako nebo na WhatsApp, nebo mý kámoši a pak já kamkoliv vlastně. Já, já jsem se naučil to odfiltrovat tak, že já kamkoliv přijdu, tak se mě lidi ptají v podstatě na to samé. Dneska jsem měl strach, že to bude zase to samé, úplně upřímně. A, a, ale rozumím tomu a vždycky říkám mojim klukům, mm. že hele, to jsme chtěli. Jako jo, tak nemůžete prostě tady být naštvaní, že budete tisíckrát odpovídat na stejnou otázku. Prostě vzpomněte si čtyři roky zpátky, jste o to, že brali, aby se vás někdo zeptal, tisíc, a kdyby vám někdo řekl, ale zeptám se tisíckrát na to sami, tak když bude říkat, jo, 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 prosím tě, už začni. Jo? A teď se vás na to někdo ptá v úzovkách desetkrát, dvacetkrát, stokrát, že jo, v hospodě a kámoši a novináři a youtubeři a kdokoliv jiný, a jste vlastně jako naštvaní. A já chápu, že to jako nějakým způsobem tě trošičku začne unavovat, ale sám se je snažím motivovat a, a jednak, aby dávali trochu jiné odpovědi, jednak, aby si v tom hledali tu zábavu a jednak, aby vlastně byli nadšení, že se to děje, protože to jsme chtěli a za to jsme dneska vlastně jako relativně dobře placeni. Jo. Takže i sám sebe motivuju, abych vlastně. Uh, dával těm lidem to, co chtějí slyšet a chodil tam, kde, kde, kde to prostě má smysl. Teď jsem poslední dobou dlouho nikde nebyl, všechno jsem odmítal, protože mi přišlo, že otevřu lednici a vyskočí tam na mě prostě jako novotňák jednu dobu. Tak jsem říkal, tak jako stop, musíme zase jako dělat pár kroků zpátky a trošku to schladit. Takže teď jsem po strašně dlouhý době vlastně ně, něco někam šel říct a teď jsem udělal moc Windows a odešel jsem od čeho. Hmm. O tom matchmakingu, prostě, to? jak kdo je Kdo, bude jo, další, kdo bude, jako? No, jak mě, to, jak mě to napadá. No, takže jo, vlastně, no, tak já se snažím být jako co nejvíc obraze a ten obraz, který nemám a umyslně ho sám nevyhledávám, protože to pro mě ztráta času, ty nepodstatné diskuze a výkřiky, tak to si nechám do hospody, protože anebo, nebo kamkoliv finám, protože kamkoliv přijdu, tak mě s tím lidi konfrontují. Jo, takže já vlastně uh, beru uh, ten, ty rozhovory denní beru jako nějakou rešerši toho trhu, co se na něm vlastně děje. Protože oni se za mě dívají na všechny ty komentáře a já nevím podcasty a všechno ostatní a dojde to ke mně a když mě něco zajímá, tak já si to pak najdu. Ohledně těch celebrity fightů, které jsme tady zmiňovali, Setkal se třeba i právě z řad závodníků nebo z řad zápasníků s negativními negativníma mm -hmm. A v rámci toho, že třeba ti někdo řekl, hele, já jsem tady prostě profi fighter pod oktagonem a teď tady jako bude válka youtuberů, která teoreticky jako z mýho pohledu v uvozovkách jako může říct, že třeba trochu snižuje úroveň té organizace. Mm -hmm. No, setkám se s tím často a když je to někdo očkovaný, tak si s ním o tom rád popovídám a když je to nějaký výkřik, tak mě to jako vůbec prostě jako nezajímá, protože zase znovu. A spoustu bojovníků to tak vnímalo, myslím si, že se to upozadňuje, protože oni chápou, že, že to vlastně vytváří pro ně trh. Hmm. příležitost, možnost se ukázat. A třeba teďko Miloš Petrášek mám pocit, že v tom Teď nevím, jestli jsme se bavili v osobně, anebo to bylo v posledním letem světem, kdy říká, já budu rád bojovat na akci, jako je Marpo, prostě jako je Protože když mě to tam zaplatí a podívají se na mě prostě noví lidi, tak já budu mít nový fanoušky a mám šanci prostě zase znovu vyniknout. Jo? A tak to přesně je. Jo, jinak se na, dívat se na to jinak je úplný nesmysl, protože hledat v tom, že víš, ale já tady dřu prostě 10 let a ještě jsem v oktagonu vlastně nedostal ani jeden zápas a už je mi 25 a mám skore 8-1, a tam, teď tam přichází nějaký vláďa a jenom protože má půl milionu jako na YouTube, tak mu dáš zápas v tu aréně. Hmm. V čem je spravedlnost? No ty vole, spravedlnost je prostě jako strašně široký pojem a svět není od toho, aby byl spravedlivý. Jo? Tak asi nemáš nějaký mojo, který by tě tam dostalo tak ho hledej a snaž se, ale ne tím, že budeš brečet, že já tam nejsem, a on tam je, jako to nic nezmění, že jo. Další den přišel a měl založený YouTube kanál. <laughs> <laughs> no, přišel, neměl. No je, je, to ten věčný problém vlastně jako těch našich kluků. Mě se ptají všichni, kdo bude druhý Vemola, Že on je prostě takový makový a bez něj to není a tak dále. Říkám, bez něj to určitě je taky ale bez něj to budou mít všichni ti kluci těžší, můžou ho nemít rádi a tak dál, ale Vemola nám strašně pomáhá, že jo všem. A až Vemola nebude, tak někdo bude muset postat. Jo? Nejraději, kdyby postal prostě během té doby. Jo? Dneska jsem dál rozhovor do sportu slovenského a oni, no a Atila, tohle já říkám, hele Atila, to má strašně všechno jednoduché. On má arci rivala, jo? který je arci zlej vlastně a mu stačí se smát s těma svýma zubama, <laughs> za těch 15 tisíc euro a, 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 být milej, což je jako úplně nejlepší pozice, kterou ti nikdo může dát, že jo. A máš tam křiklou na prostě, který z tebe dělá jako nejrostomilejšího chlapa na světě, který navíc ještě vyhrá ten jeden důležitý zápas, jo. Zatímco Vémula vyhrává 8 let v řadě a prohrá jeden důležitý zápas. Jo, a to je na tom vlastně jako to krásné. Já si pamatuju dneška, jak jsem cítil fyzicky, jak se to zlomilo v těch klukách, když jsme seděli ve studiu na Slovensku během uh, oktagon výzvy a dělali jsme s nimi také rozhovor na vlastně těch filmových židličkách. Já jsem chtěl, aby to bylo celý černý, to asi to viděli. Hmm. A já jsem si tam připravoval, že o ty momenty, kde už je, že už jsem mi potřeboval, to bylo léto, a už jsem mi potřeboval zasáhnout něčím, aby je to fakt jako zlomilo v oba dva, aby prostě se oba dva nasrali a oba dva si uvědomili, že to fakt je ono, protože oni do té doby to cítili, ale vůbec necítili, co všechno se stane. Co my už jsme s věděli, že to tam dotáhneme, že to bude, ten kraus, že to uděláme a že to bude vysílat během té Barcelony, že to uvidíme miliona půl lidí a že prostě jako to fakt tím budou všichni žít. A oni to pořád tak jako ještě neměli nafílovaný, ještě, to pořád, ještě tam pořád nebyli. A já jsem jim tehdy říkal, a připravil jsem si to vlastně, když a v tom rozhodu jsme dospěli do nějakých chvíle a říkám, a uvědomujete si, že až do smrti tohle bude ten zápas, o kterém se bude mluvit, když otevřeš dveře hospody, obýváku, čehokoliv prostě, jako co otevřeš, tak to jsou ty dveře, kterými teď projdete a od té doby už je jedno, co se stane. Protože jeden z vás bude vítěz zápasu století a druhý bude na vždycky ten poražený. A už se to nikdy nezmění. A v tu chvíli úplně jsem jako, oni tak jako chvíli, je tam takový moment a já nevím, jestli uvidím jenom já nebo, nebo i ostatní, ale jsem si říkal, jak to pch, křuplo prostě a zapadlo to a od té doby to fakt jako jelo. No. Když je tohle ten jeden jediný zápas, o kterém se kdy bude mluvit, tak uh připadá v úvahu vůbec odveta? Připadá, jasně, že jo. Jasně, že připadá, ale není nezbytně nutná. Já si právě říkám, jestli když pak by se to jako snažilo vytěžit víc a víc, že bylo prostě odvetá, a ty to bude remíza, a teď bude další ještě, aby se rozhodlo, jestli to pak už nebude trošku kontraproduktivní. Nebude. Svět bojích umění je o odvetách a je o trilogích. Jo? čtvrtý zápas je už bývají jako bahovně, ale protože už je rozhodnuto. Jo, ten stav 2 je takový jako dostačující. Jo, ta, ta série prostě nemusí být 4-3 jak FNHL. Ale trilogie prostě těch největších jako rivalů všech dob jsou fajn a mají smysl a jsou zajímavý a, a, odveta po letech nebo kamžita, prostě nebo jakákoliv jakoby jiná, ten příběh se dá vždycky nějakým způsobem vystavět a v podstatě je vždycky zajímavý. Jo? když to jsou fakt uh, zajímaví lidi. Třeba máme za sebou zápas Buchinger Barbory, že o čerstvě, a kdo by nechtěl vidět to? Jo, v podstatě to je první, co každého napadne. Jsou že? i takové výjimky, jako třeba Conor McGregor, Dustin Poirier, že jo? tam prostě ten čtvrtý zápas bude a bude zajímavý pro lidi. Přesně, jo, jsou, ale to je, jako, že Conor, tak prostě to je, to je jako Conor je nové. Muhammad Ali, samozřejmě jinak, ale jako tou zajímavostí. Ale jinak ty trilogie jsou úplně, úplně v pořádku jo? a bude nás to vždycky zajímat. Jo? To znamená, ta vytěženost tam vlastně skoro nemůže být. Jo? Protože ty řekneš, no jo, ale ale stejně se podíváš, stejně se o tom budeme bavit jo, a tak dále. A, někdo, a přijde někdo novej, koho to ještě neviděl, nastuduje si ty starý a tak dále, oni se mezi tím posunuli, přesně jak říkáš, Conor Dustin prostě asi bude čtvrtý zápas, čo? nikdo neví, teď v tu chvíli to vypadá, že jo, s Diazem třetí zápas, všichni nás to zajímá, to znamená, ale i to Conor, ale i u těch jiných, uh, u těch jiných jako dvojic, ať už je to v boxu Wilder Fury, jo, Uh, tak uh, tam vlastně je to 2-0 a stejně čekáme na ten uh, třetí zápas. Uh, pak, jestli vezme Joshua, jo, tak tam automaticky rovnou se tam vlastně podepisují odvety. Že jo, jo? Joshua tam to, prohrál, to bylo právě, že to vypadalo, že nebude, že jo? pak zjistil, no. že to je ve smlouvě. No, to bylo hodně zvláštní. No, takže myslím, že svět bojových umění je prostě na to daný a vlastně celkově ten sport je přece na tom zajímavý, že nás uh, postavený, že nás zajímá odveta vlastně s kýmkoliv. Jo. Teďka jsou záběry, jak Atila se vrátil do ostrého tréninku. Je to už na tu odvetu toho ne, zápasu století? Nebo předtím bude mít teda ještě nějaký... Ne, tak on jde nějaký ten svůj projekt boxerský s rytmusem, takže to je jako čistě boxerský trénink. A je tam možnost tady, že by měl před, tím, před tou odvetou ještě jiný zápas v MMA? Myslím si, že ne. Že... Takhle, nikdy neříkej nikdy, a Tela nemá s nikým podepsanou smlouvu, odmítnul spoustu zdánlivě zajímavých nabídek uh, z různých světových organizací. Uh, takže já si osobně myslím, nemůžu mluvit za něj, ale já si myslím, že ne. A on vlastně ho nic jiného ani prostě jako nezajímá. A zcela, zcela zjištně a, a biznisově a všelijak jinak. Jako jo. On říká, já už jsem všechno dokázal, Karlík pracuje za mě. Jo. A Tila vlastně je takový ten člověk, co má mikinu přehozenou v práci přes židli a nemusí tam chodit. Jo. Pořád tam je, ale za ní na ty židli a do toho mikrofonu mluví Karlos. A dokud ho Carlos bude živit těma, těma kecama, tak to pro něj prostě bude dobrý. Jo. V momentě, kdy přistane, tak se můžeme začít bavit o tom, jestli to skutečně už je vyhaslej oheň, anebo jestli v sobě ještě něco má, teď uh, trénuje na ten box, toho zase znovu dostane do nějaké formy, řekněme, že vyhraje druhý K.O., první, se střelí frajera, bude vlastně jakože jo, nadšenej, není nic jednoduchýho, zase to bude jakože atylko, blablabla, a ono je to lákadlo, že jo? každý z nás, co jsme dělali nějaký sport, nebo uh, samozřejmě já vůbec ne na jejich úrovni, nebo, ale co jsem chtěl říct, že ty sportovci se vracejí jo, protože jim to prostě chybí. A myslím, že v Atilovi je ještě pár dobrých zápasů, takže kdyby chtěl, tak tam určitě může být. Je tady i nějaká alternativa nebo možnost, že by tebe osobně zajímal nějaký zápas, že by si šel do nějakého zápasu? Ať už po finanční stránce nebo nějaký zajímavý soupeř? Já si myslím, že po finanční stránce ta alternativa není, ale po, uh, po tom, že by mě někdo poškrábal ego tak, že bych ho chtěl <laughs> zabít, tak, anebo že by to z jakýhokoliv důvodu se mělo stát, tak si zadní vrátka jako pořád nechávám. Vždycky říkám, že to je nesmysl. A nic takového nevyhledávám, pane Bože, aby mě ty tady začali <laughs> jako vyzývat nebít. všichni. No, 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 no. Ale a samozřejmě jako moje rodina by byla výrazně proti. Ale vlastně jako máš to v sobě, že, jo? že jsi to vlastně nikdy pořádně jako neudělal dobře, jako že jsem tam chodil a byl se s ním a tak dále, ale, ale jako není to žádná moje ambice ani chuť, mám úplně jiný, jiný, jiný ambice. Jako jediný, co by na tom přijde dobrý, je, že by se dostal vlastně do toho zápasového šejpu a že bych zhodil konečně nějaký ty kila a ještě se třeba připravil. Ale můj problém prostě zdravotní celý můj sportovní kariéru byl, že ve svých nejlepších chvílích jsem se vždycky zranil. Jo? Že já jsem byl vlastně bohužel v té jako top formě strašně křehký, že nevím, jestli mám, jako tehdy se to tak nějak neměřilo, nebo se to nezjišťovalo, ale se vždycky něco zlomilo, něco utrhlo a tak dál a vlastně celá moje kariéra vlastně házenkáře byla o tom, že se furt vracím. Jo. A pak, když jsem trénoval s těma klukama v Hanumanu a, v Lana Jimu na té svojí nejvyšší možný úrovni, tak to bylo to samé. Že vždycky jsem říkal, hele, tak teď jako si dáme tady pár amatérských zápasů a to tak se mi zase něco stalo. A to tě prostě přestane v určitou chvíli už, už bavit, že vždycky půl roku něco a pak zase a pak znovu se zase zraníš a tak dál. Takže to je takový. Si na schazování váhy, to je téma, který jsme tady probírali s každým hostem, který jsme měli <laughs> s, MMA. Tak to se necháme? <laughs> právě, že, právě, že bych chtěl slyšet třeba i tvůj názor, protože asi to, že to má nějaký jako negativní vliv na zdraví, to asi je jako nějaká už ověřená ověřená věc, asi to není, nemusíme nějak jako dokazovat nebo vyvracet. Tak byli, by, byli byste vůbec v rámci OKTAGONu schopný třeba změnit nějak pravidla, aby to bylo pro ty bojovníky z hlediska zdraví lepší, i když by to třeba neměnili jiné organizace ve světě? Bylo by to vůbec možný? Si jo, jako... je to možný. No. Hmm. Jako MM, ten svět MMA je složitý a komplikovaný a jednoduchý zároveň. Jo. Jednoduchý je v tom, že já když teď řekneme nějakou moudrost tady a já řeknu, ale to vlastně by šlo, tak zavolám Palovi a od zítra se OKTAGON bude chovat podle toho, co jsme dneska vymysleli. Jo. A je to no-go věc, nemusím se na to nikoho ptát, vlastně dám si to do pravidel OKTAGONu a když se to nebude líbit Jedné organizaci rozhodčích nebo komukoliv jinému, tak prostě jako si tam vezmu druhou. Že v tomhle je to OK a zároveň je to zrádný trošku. Takže když se bavíme o té váze, tak mohli bychom to nějakým způsobem změnit. Ale samozřejmě narážíš vždycky na to, že si unikátní něčem hmm. a tu unikátnost si musíš umět koupit. To znamená, ty bojovníky nějakým způsobem omezuješ a v tu chvíli musí být připraven na to, že ne každý se bude chtít nechat omezovat, protože nikde jinde není. Takže ti tam potom taky nemusí zápasit a zúžuje se ti velmi jako zásadně podle toho, jak velké omezení jim dáš, tak se ti zúžuje ten potenciální možný koláč těch bojovníků, ze kterých vybíráš. A protože my už jsme na topu toho koláče, kde těch lidí je fakt relativně málo, kteří nejsou podepsaný, na nějakou exkluzivní smlouvu a zároveň jsou dobrý takže bychom je do oktakonu chtěli. Tam už fakt přehazuješ jako jednotky bojovníků, tak když bych jim dal ještě nějaké jako další pravidlo, tak se mi z těch jednotek stanou opravdu už jako třeba nikdo nebo jsem tam nikdo a to je potom hodně těžké. No. Takže ten sport vlastně to na tebe vytváří ten tlak tímhle tím způsobem. Tak kdyby to pravidlo bylo jako pro ně pozitivní v rámci zdraví, tak si myslím, že by to bylo dobrý v rámci organizace vaší, ale pak by jim to mohlo zavřít vrátka že do těch ostatních organizací. Myslím že ne, no, nebo kdyby, kdyby, třeba jako, já nevím, kdyby vy jste měli, že se nemusí schazovat tak moc váha, že se prostě bude to dělat nějak jinak, tak by pak už pak oni třeba neměli zájem do UFC, protože by řekli, no oni jsou sice dobrý ve fajtění, ale on v životě neschazoval váhu, protože Octagon to tak nemá. No ale, reálná, jakože když půjdeme dovnitř té problematiky, což je strašně jako, diskutovaná věc, i mezi náma, jakože promoterama se o tom bavíme, jestli se s tím dá nebo nedá něco dělat a co vlastně má a nebo nemá smysl, protože ta váha není prostě pro každého stejná. Jo? Mm. A ne na dermo, to tak je vlastně jako přes 100 let, ve, a jsou ty váhové kategorie, a ne na dermo to prostě pořád jako nějakým způsobem funguje. Ty amatéři, že se váží v ten den, jo. Uh, nebo judisti že jo, na, na turnaji. a jako je to dobře, nebo to dobře není, jako mají míň problémů s váhou, neřekl bych, jo. když si přečeš knížku Rondy Rousey, tak ta ti tam vysvětlí, jako jak judo pro v podstatě v úzovkách profesionální olympijský judo, že jo, což je profesionální judo, tam nikdo to nedělá jako za tři hodíšky pro mm. popelku, tak uh, si hrajou na to, že to vlastně nevím, na co se hrajou, uh, tak, uh, tak, to taky není jako nic extra superovýho. A ty lidi se tam sakra prostě jakoby trápějí, většinově to neumějí, dělají to špatně, že jo. To znamená v tom MMA, aspoň vlastně to MMA dnes, tak jak je daný, tak je to absolutní vrchol. Jo. MMA a americký fotbal jsou dva sporty, které posouvají vlastně tu přípravu a všechno kolem ní na další novou úroveň. Jo. To jsou dvě laboratoře. Jo, pak se můžeme bavit, že cyklistika třeba někde nějak a tak dále, ale jako myslím, že sport jako takový se zásadně posouvá, co se týká přípravy, regenerace, tréninku, díky MMA a americkému fotbalu. To jsou hmm. dvě prostě dneska fakt jako laboratoře za, za mě. A spousta, spousta těch kluků s tou váhou umí opravdu pracovat maximálně profesionálně a vlastně když si říkal, že se nebudeme bavit o tom, že to škodí zdraví, tak já si to nemyslím, můžeme se o tom klidně bavit, že když uh, s tím umíš dobře pracovat, a děláš to jako pod dohledem nějakých nutričních a různých dalších prostě jako specialistů, tak uh, ti to nemusí vůbec nějak uh, poškodit. Ale samozřejmě pojďme se bavit o tom, kolik procent lidí je tohle schopno dělat, a kolik procent lidí to dělá a pak se pojďme bavit do těch. 60-70% těch lidí, kteří to dělají jako na prasáka, pak se napijou kolí a na žeroči psů, hmm. což už taky dneska není tak, jak to bylo dřív. Takže je to je to strašně jako obšírný a široký téma, ale co si myslím je, že jediný, co vstoupí jako v platnost a co se mi zdá relativně rozumné a, a nějakým způsobem dobře omezující, je, že do toho zápasu můžeš vážit plus 10%. Hmm. Jo? Mluví se o pravidlech 8% což by znamenalo, že když máš 70,2 mít na váze, tak můžeš plus 8 nabrat do zápasu. A ty přijdeš samozřejmě a v nějakým časovým úseku, řekněme hodinu před zápasem, tě zváží v šatně. A kdyby to bylo těch 10 se na to dobře počítá, tak musíš vážit 77 a míň. Jo? A když budeš vážit 77,5, tak přicházíš o nějaký peníze. Jo? Tak to je jako věc, která si myslím, že na tom středně horizontu je v tom MMA taková, že se na tom jsme schopni všichni domluvit a začít třeba unblock jako dodržovat. A bude to tak, že teda se nějaký bojovníci budou posouvat v těch kategoriích a nebo budou do těch zápasů nastupovat vlastně zase jako v tom špatném stavu v vozovkách, kdy se budou snažit uškrtit tu váhu co nejvíc? No, ne, já si myslím, že v tu chvíli to ztrácí uh, ten sex, že ty jsi schopný zhodit do 70 kg a v zápase mít uh, 90 jo, nebo 87, takže, takže se budou spíš vlastně posouvat. No. Hmm. Já si myslím, že tahle změna za první musela přijít od UFC, což je vidět všude, jako v hokeji, že tady česká mm -hmm. extraliga se přizpůsobuje rozměry kluziště NHL. A za druhý, pokud ta změna přijde u UFC, tak to bude až po nějaké události. Třeba, že by nějaký stop závodníků, prostě stop zápasníků tam umřel. Mm -hmm. Je to jak ve formuli. Ty největší změny se dělají yes, systém potom, když jako tam umřel jeden závodník a takhle. Takže to si myslím, že jsou jediné jako možnosti, kdy dojde k této nějaké změně. Ale vy jste jednu změnu museli udělat řeknu nedobrovolně, a to změnit tvar oktagonu. Vyste museli dát kruh, no, protože si no. UFC zaregistroval nějak bylo to tak? Jo, je to je to vlastně tak, ale záro, a zároveň ne, jo. Asi by se jako zase tak nic moc nestalo, kdybychom to neudělali, protože je tady spoustu organizací na světě, které jedou prostě jako v oktagonu uh, historicky dlouhodobě a, a co? A nezměnili to. A nezměnili to. Hmm. A, a, a ani to měnit nebudou. To znamená, to je takový. Um, a proč jste to měnili vy? Protože vedeme nějaký soudní spory s nima. <laughs> <laughs> a, a protože to pro nás vlastně nic neznamená. Jo, že... Já jsem si říkal právě, že normálně ta změna není to takový jako rozdíl. No. Ale s tím vaším názvem. No. Bych poprvé, kdybych se o tom dozvěděl, bych si řekl: Sakra, to si dělají srandu, ne? Jo. My jako OKTAGON musíme měnit OKTAGON na kruh. Prostě. No, nám to vlastně jako vůbec. Vlastně to není ani diskutovaná věc, jo, nikde. Nebo ne, ne, nedoneslo se ke mně, že by někdo jako z fanoušků. Ono nebo to ženušký... není ani tolik vidět. A popravdě. přesně tak, poprvé to není ani tolik vidět ve finále. Uh, pro nás je to trochu těžší, protože skladovat ten kruh a dopravovat ho je lehce jako náročnější než uh, ty rovné části. Ale ale je to taky úl, taková úlitba bohům. Jo? OK, tak prostě tady to je bod, který z těch bodů, kde se hádáme, jsme schopni jako vy splnit bez nějakého většího problému. A tak, tak, jo, tak tady to máte prostě a dejte pokoj. Jako jo. A to, když si to oni zaregistroval, byla to jako nějaká forma útoku už třeba že se řešily předtím nějaký spory, anebo... Ne, hle, to je Amerika. Jo, Amerika prostě v tomhle tom je především ostatníma na světě a oni opravdu tam myslí na všechno. Jo. Takže oni mají zaregistrovaný úplně jako všude po celém světě, mají dokonce to slovo zaregistrovaný. Jo. Což vlastně už nikdy jinde na světě nemůžeš registrovat slovo. A takže mají celosti, to je zaregistrovaný slovo. Jo. Hmm. A ty se s nimi... Ale, ale, zase znovu, jo. ty vlastně se s nima hádáš o, z našeho pohledu věci, které nikdy nemůžou ani náhodou vyhrát. Ale hádáš se s někým, kdo má několik miliard a má čas prostě se s tebou jako hádat třeba 20 let, tak volíš, v čem ta hádka je důležitá a v čem třeba hmm. prostě ne. Ale samozřejmě jsou tam jako věci, které už oni prohráli, že se snažili už jako někoho šikanovat. Tak to je takový jejich vlastně způsob jakoby projevu, když už Jsi významný, tak ti začnou šikanovat. Tak my to bereme tak, že je to vlastně fajn, že jsme významný. Taky se to dá tak brát. Tak no jasně. <laughs> vy jste, nebo i ty si řešil z pozice spolumajitele takovou nepříjemnou událost, a to když dva zápasníci se porvali. Bylo to teda ne, že by napadli někoho na ulici, ale jako huligán, z se jako porvali. Bylo to Leoš Brichta a tady až Mavar uh, to byl. Jasně. No, a vy jste je nějak potrestali? Co kdyby se taková situace opakovala a nebylo to, že se porvou s někým, kdo jde do týrvačky, ale s někým třeba na ulici, že by napadli nějakého, člověka, který, který s tím neměl nic společného. Jak byste takového bojovníka potrestali? No, to nemám rád, to je manipulativní dotaz. <laughs> <laughs> to je situace, uh... která může nastat. No jasně, a může nastat, víš, tak můžou nastat jako, a teď, když nastane, tak co vlastně jako by se tam stalo, jak to bylo a tak dál. Zároveň vlastně jako neexistují důkazy, že to, o čem se bavíme, se prostě jako fyzicky stalo. Jo? Je nějaká fotka a oni říkají ne prostě a nikdo jiný jako žádný video není, není vidět prostě jako, nebo já jsem žádný jako takový důkaz neviděl. Jo? oni říkají, že tam nebyli, nebo že se neprali? Myslím, že se k tomu vůbec jako nevyjádřili. Ale vy jste je potrestali. My jsme je nepotrestali nějak. My jsme Nijak. Ne, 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 my nemáme je za co trestat. Jakože já nejsem jejich prostě táta. A řekl jsem, že pak, když se to děje, což a můžeme se o tom myslet každý, jakoby, co chceme, a všichni řekneme, až vyvneme kameru, jasně, že se to děje, prostě, nebo jasně, že se to neděje. Jo? Uh... A mě samozřejmě jako informují úplně všechny fotbalové kluby o svých výjezdech, protože jsem v tom fotbale taky ve finále nějakým způsobem činej. Takže a bavím se s klukama že jo, z ostravského fotbalu a ti mi jako říkají, co se tam asi děje a neděje. Takže ale to je jejich věc, která mě osobně jako nevoní vůbec, a myslím si, že to správně řekl prostě dětilinka v nějakém tom dokumentu, když šel prostě s Carlosem, že to cítil tak, že si musí vybrat mezi tím, jestli bude tamhle servát na poli zadarmo a proti dalším 20. prostě, který a riskovat zranění a vlastně samozřejmě dehonestovat vlastně jakoby ten sport a tu svoji práci a nebo se stane profesionálním bojovníkem a on si vybral toho profesionálního bojovníka. Na druhou stranu, já vím, že to prostě lidi nechtějí slyšet, ale je to prostě nějaká chuligánská kultura, je to prostě nějaký způsob života, je to něco, co už vlastně jako nepatří do normální společnosti a my si to neumíme, nebo spousta lidí si to neumí vůbec představit. Ale takové věci se prostě dějou, každý žije nějakým jakoby svým životem a pak, když se tam potká 20 kluků proti 20 klukům, nebo já nevím, pak, když se dohodnou, jdou někam na pole, nikomu tím neobtěžují, tak jako co? No, proto mi přijde, že s tímhle já vlastně taky nemám problém, protože tam se neprali s nikým, kdo se nechtěl prát. Tam no. prostě všichni přišli, byli domluveni s tím, že se poperou. Ale proto jsem zmiňoval tu situaci, hmm. kdyby nějaký zápasník napadl někoho na ulici, kdo prostě se vůbec rvát nechtěl. Což mi přijde jako úplně jiná situace. Určitě. A, a pro vtuk... tebe to je dost těžký z pozice to... toho, co tady několik let buduje jako to hmm. dobrý jméno té společnosti, že to nejsou ty vypatlaný mozky. A pak se stane takováhle jako situace, která u spousty lidí zase to změní a řekne si, no jo. A no řek, jasně, hele, zase. Jo, stát se to může každému, že se porveme na ulici, jako běžně se nám to nestává, ale stát hmm. se to může. A pak zase jo, máme Konora, který přijde a napálí starého dědu, prostě navíc nějakého mafiána ne. v baru. A... Mafiána, jo. No, on to To, byl... jsem, to jsem ani neslyšel. No, jo, on informace. pak musel na komereček a musel se omlouvat a uh, jako nebylo, nebylo to příjemné v Tomírsku. No. To je mafiánská rodina, je dokonce jejich bar. a a Je jich taky dost. Jako jo, hmm. Že nechceš s nima úplně být rozhádaný. Takže každý máme nakonec nějakého svého pána. <laughs> jo, a vždycky je nad náma. Ještě někdo, kdo s náma umí zatočit. Takže. Ale byla by to určitě nepříjemná situace, museli bychom posoudit, co se stalo a jestli by někomu přeplo a choval by se jako blázen, prostě, tak určitě bychom k tomu zaujali asi tu správnou, ten správný postoj a mohlo by to končit tím, že s ním rozvážíme smlouvu. Kdy ty sám jsi se dostal do takové situace, že si musel použít nějaký jako fyzický násilí nebo se bránit. Ne? Už dlouho, dlouho ne. No. To si říkal, ale kdyby byla ta poslední situace klidně jako mládí. No, ale já už se, jako ne, nemůžu si vybavit, že fakt já nevím, v 18. 19. kdy jsme s Jirkou Městříkem někde uh, byli na diskotéce a museli jsme něco řešit. A my jsme s Jirkou Procházkou ty <laughs> <Taky> opět na svých <laughs> zážitcích. Jo, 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 jo no, to byl dravec. Hmm. <laughs> uh, no, něco, něco takového. Je, je to opravdu, dlouho, kdy, kdy jsem to nemusel řešit fyzicky. A je pravda, že lidi, kteří jsou nějak jako vysoký nebo, nebo prostě mají svaly, což to znamená, ty jsi jako vysoký, že jo, obrovský, tak automaticky se tímhle letím konfliktům většinou vyhybají, protože bude nějaký respekt. Ale pak takový záprci, jako jsem třeba já, prostě tady. Si to chtějí vyzkoušet. No vyskoušet. právě, že ne, že na, na, mě si to všichni chtějí vyzkoušet. Jo, ne, já mám no. tu zkušenost, že naopak, že vlastně dost často si jako ty lidi tě zkoušejí tebe. Něco dokázat. No, zkouším mě, jako jo. No, přesně tak. Hmm. Takže to se ti děje občas. No, to, se mi děje. No, to se mi děje. To se mi děje jako určitě. i teď. Jako, i teď. Hmm. teď. A tak jako, ne, není už to tak častý, protože teď už fakt si myslím, že ten, jako všeobecně si myslím, že nás lidi mají rádi, že mají rádi ten oktagon a že samozřejmě já jsem předmět nějaký jako i nenávisti, jako častý u těch lidí, to bez pochyby, ale potom face to face nemají ty koule jako nějak moc to projevovat, že to ustupuje, ale sem tam se to stane už jste nějak v rámci oktagonu pokročili v řešení no, jakých dopingových kontrol a takhle. <laughs> Vím, že na, třeba z Lili si na to měl docela vážné téma tenkrát před, před, pár, uh, před pár, lety. Ale dneska jsem to zrovna zase, dneska to teda po druhý mm. řeším. Je to fakt na hodiny prostě téma. No, Palo no. nám tady v Dubnu vlastně říkal, že, Já jsem pak volal, že, no. že, že by, že by to chtěl nějak <laughs> řešit, tak No, já jsem volal, že prostě taky nemusí ke všemu. Jako něco říkat. <laughs> že, že může říct i ne. <laughs> že může říct i prostě, ale ne, kluci. Uh, je to věc, která mě nějakým způsobem trápí. Nemůžu říct, že bych kvůli tomu nespal. Uh, a kterou bychom chtěli řešit na té bázi, o které jsme se vlastně jako bavili. To znamená, především bychom chtěli začít řešit ty věci, které se dějou česně vlastně jako před zápasem, jo? v té dohledné době toho zápasu, protože tam bez pochyby prostě jako je nějaký procento bojovníků, který se snaží do toho zápasu uh, získat výhodu tím, že se prostě jako dá nějaký nabuzující látky mm. jakýkoliv druhu. A to je taková věc, na kterou já vlastně se upínám a zaměřuju a snažím se krok po kroku uh, přijít k systému, který by Uh, to mohl prostě jako potírat. Jo? Uh, ale není to jednoduché, protože když se nebudeme bavit o financích a teď prostě každý chytrá řekne, jo, ale to je pár korun, hovno, není to pár korun, je to pár stovek tisíc každý vlastně jako turnaj a ročně, aby to mělo smysl a tak dál, tak je to určitě prostě jako i pár milionů. Jo? Uh, a když bych řekl, fajn, tak pojďme do toho, dělejme to, tak pak taky musím říct to B, co bude trest. A když řeknu, co bude trest, tak taky musím říct to, co vlastně tady nikoho netrápí, a mě to trápí dost, protože se na to dívám pořád z pohledu toho sportovce, kdo se ho zastane. Jo? Protože uh, UFC má jako sakra sofistikovaný program, do kterého dávají přes 10 milionů dolarů ročně, a kolik už udělali chyb kolik kariér vlastně zničili a kolik prachů potom při soudu taky přišli z Romerem. Jo, jo? jo, jo, mm. jo to je, to je ve finále prostě jako to nejlepší, co se mohlo stát. No, ten si tam <laughs> vydělal víc peněz než za svou kariéru. kariéru. <laughs> Myslím, tak. Ale jo, Barneta prostě a spoustu dalších jako obvinili vlastně neprávem. A zase se bavíme o Jusada, která to fakt zkoumá, fakt je prostě dobrá a tak dál. A pak vidíš tady ty lajdáky prostě z olympijského programu, který úplně prostě zničí kariéru uh, tý naší chodkyni, že jo? jo na tý olice, že... Ano, ano, ano. Hmm. Jo, to je prostě... a pro mě je to úplně šílený, že bych někomu takhle vstoupil do života hmm. a... a, vlastně ho úplně jako, že zničil a pak řekl, tak sorry, jako, že bylo to jinak. A na tu olympiádu si mohl jet, ale jako co? Jo? a víš, že mě chybí, mě chybí, tahle ta stránka, ty... Ty vyváženosti. A úplně upřímně říkám, že spousta těch produktů, které ty kruci do sebe spou, je na hraně. Jo a oni nemají chemickou laboratoř, nejsme UFC, že můžeš přijít do toho Performance Institute centra a všechno si nechat jako otestovat, nebo ti oni pošlou vlastně jako věci, které chceš a tak dál. A děje se to pořád, děje se to v každém sportu. Dneska si natřeš prostě, ten doping je tak tenký, že tam ta biatlonistka, nebo co to bylo si natřeš, že jo, lení mluvím prostě rekordy a má taky jako po, po kariéře a tak dál. Takže já vím, že a teď mi říkají lidi, jo, to jsou ale jednotky případů a tak, no jo, ale ty jednotky případu jsou stejně tak jako hodnotný lidský životy, jako ty, který prostě jako to nedělají nebo to dělají a tak dál. Takže když pominu to, že to je finančně opravdu náročný, když pominu to, že když to uděláme, tak musíme taky toho fréra potrestat, mít vymahatelnost toho trestu, která je vlastně jako nulová, kromě toho, že s ním rozvážu kontrakt a on může prostě za 14 dní zápasit v jakýkoliv jiný organizaci. Hmm. Což je obrovský prostě problém. Jo, pro mě a pro všechny ostatní. A nejsme schopni se na tom s těma ostatníma promotéry vůbec prostě jako domluvit. Jo? Tak uh, to je jako určitý nešvár toho sportu. Beru to tak, vnímám to tak a chceme uh, být v tomhle směru nějaký lídři, ale musíme... Řeknu to takhle. Dostal jsem se v tom do takové hloubky, že jsem zjistil, že musíme být tak silní finančně, že nám to bude jedno, tak jako je to tomu UFC jedno. Jo? A v tu chvíli to můžeš začít dělat. Do té doby to prostě nemůžeš začít dělat. Jo? Je, to, je, to, fakt, do té doby je to... Když to budeš dělat, tak, tak tím poškodíš samozřejmě jednak ten svůj produkt, což čert ho vem, když prostě fraje dupuje, tak jde do prdele, ale můžeš poškodit jako zcela vážně ty kluky, Protože nedávno na Slovensku že jo, byla firma, která byla, byla proteiny, kreatiny, všechny takový a fraj dneska sedí, že tam dával věci, které prostě dávat neměl a docela ve velkým. A každý z nás to mohl mít doma jako nějaký protein, po kterým si říká, ty o, tak, tam, ten funguje. tam ta syrovátka <laughs> si šlape dobře. Jo? A to, to já prostě nechci. No, takže, jak říkám, půjdeme tou cestou stoprocentně, Uh, věřím tomu, že dříve než později, v nějakým střednědobým horizontu a v momentě, kdy budeme natolik vlastně jako dobrou, kvalitní evropskou organizací, že mi bude jedno, že chytnu jakoukoliv prostě jakoby hvězdu a řeknu, hele, tak uh, buď rok stopka, a nebo já nevím, nějaký sazebník, a nebo tady prostě jako důkazní řízení, a nebo úplně prostě jako odválu, a, nebo prostě jako běž někam jinam. Hmm. Je to strašně, strašně blbý, komplexní problém uh, toho MMA a nejenom něho. Na nás je to vidět, protože jsme třetí nejpopulárnější sport teď, tak uh, samozřejmě se to jakoby jednoduše ukazuje. Ale musím říct, že na obranu MMA, musím říct, že v amerických sportech se netestuje v amerických ligách. A když se testuje, tak to je uh, test inteligence. Jako v jakých ligách teďka? V jakýchkoliv si vzpomenáš. NFL, NHL, NBA, uh, nevím, co tam ještě hrajou. NHL nestestujou? Major, League Baseball, no je to je test inteligence. Jo. Jsou to prostě jako uh, věci, které, to je jako Bellator, jo, že třeba hmm. moč. Jo. Jako, že ti přijde, že se z toho málo Může co se, zjistí. No, že se můžeš, můžeš Zdeš, nejít způsob, jak to obejít. Přesně tak, no, přesně mm, tak. Jakože no, pojďme si říct, že dneska už jsme prostě mm, jako na nějaký mm. úrovni a když máš ty. Že to je jako, že testy probíhají, ale tak na vocal. Tak, tak, jasne. jo. Hmm. Že, no. Takže prostě jako, jsem strašně nerád, když se to háží jako na MMA a říká se, a tam jde o život a, a prostě kde si co jsi. Ale ty kluci s tom žijou, uh, jsou v tom vědí prostě každý z nich v té tělocvičně plus minus, jako jak to je. A stejně tak to vědí ty kluci prostě v tom NBA, stejně tak to vědí prostě ty kluci v tom NFL, stejně tak to vědí kdokoliv prostě jiný. Můžeme se bavit o tom, jestli je možný běhat stovku za 9, 20 nebo kolik, 9, 3. Jo, kolik je teď světový je rekord, já nevím, 6 nebo 9, no, 5, to, je... Jo, to je jedno. nevím. nevím. je, to, jedno, 9,5, no. řekněme. Uh, jestli je možný, já myslím, že o 9,58. No, jestli je možný prostě odehrát uh, 2,80 zápasů základní části a nesežrat prostě k tomu nevím co a mimo to prostě jako neřešit spánek platíčkama jako prášku a tak dále. Prostě absolutní vrcholový sport je samozřejmě absolutně jako nezdravý. Jo, a teď to neříkám z radostí, naopak, ale ten tlak té veřejnosti a to všechno, že jo, se dneska bavíme o tom, kolik fotbalisti odehrajou, že jo, teď to uh, tvrdí, řeší, že, jo, že nechráníme zdraví hráčů a tak dále a všechno ostatní a, a mistrovství se to dvakrát za rok no, nebo je jednou za dva roky a podobně, to, ty kluci prostě jako ve v každém sportu to, myslím si, je problém. Jo, takže jsem takový, jsem takový jako nepříjemný, když to všechno hážou jako na nás, že, hmm. že, jako u nás se to děje a my všichni ostatní jako jsme strašně v pohodě, protože uh, tady máme nějaké jako organizace ani hovno. Tak určitě to není jenom, jenom na MMA. No. A já si spíš říkám, že třeba v rámci pak nějaký budoucí expanze do zahraničí by to mohly vyžadovat ostatní země. Vůbec, Vy tomu. Vůbec. Ne? Zapomeň na to. No to, to... Jsem si říkal, že, ty jsi říkal, že v rámci toho, když budete, já nevím, největší organizace evropská, třeba mm -hmm. tak už si s tou tu myšlenkou budete hrát a určitě to nastolíte, ale oni by to mohli chtít třeba předtím, než se jí stanete. No to není jak. Vy řešíte hodně tu expanzi, Palo mm. je spíš na ten východ, Maďarsko, ty na ten západ, Německo. Ne, myslím si, že Palo na východ, jestli s toho máš ten dojem, tak… Ty jsi to říkal? Já jsem říkal? Mm. Kdy? Uh, to bylo v rozhovoru a teď nevím, já jsem jich totiž viděl teďka s jo? tobou strašně hodně. <laughs> <Jo, jsi> <laughs> tak je to asi, uh, to bylo nějaký moment, uh, kdy Palo hodně řešil to Maďarsko. Jo? A měli jsme takový moment, kdy se zdálo, že to Maďarsko je blízko a že by to jako by byl dobrý nápad, ale celkově jsme oba dva rozhodně orientovaní na ten západ. No. Teď je blízko Německo. Teď je relativně blízko Německo. No. Jak to probíhá? Už nějaký jednání s promotérem z Německa? Jo, probíhá to tak, že je to blízko díky tomu, že jsme si splněli klukovský sny a lítám letadlem a tím se to vlastně všechno jako zmenšilo. Můj kámoš mi teď říkal včera, že nebo jsem včera, možná, nevím, že vlastně to, co je motorka pro Prahu, je letadlo pro Evropu. Jo, že víš, na motorce v Praze prostě stíhneš dvakrát schůzek, Uh, speciálně teď z Dendo. A tím letadlem to stihneš prostě jakoby v té Evropě. To známe schůzky, které jsme odkládali furt, protože ty poletí do toho Frankfurtu, jak tam zajedeme, autom se ti nechce pět hodin tam pět zpátky a tak dál. Tak teď si řekneme v pondělí, hele, je hezky v tak letíme, jo. Tak. A jsme tam za dvě hodiny. Nám to tady říkal Markus Kruk, on hmm. taky lítá a bavíme Aha. se s ním a říká, ty jsme tady měli nedávno Pala Nerudu a ten má nějaký letadlo, ten Attack Viper a on, jo, toho neznám, ale nedávno jsem měl schůzku s těma z Oktagonu a ty přiletěli nějakým letadlem. On mi říká, no to je on. Byli hmm. <laughs> oba dva, pli. každý svým, tak jsem no. docela koukal. <laughs> no. <laughs> jo, jo, měli jsme schůzku, no. A vlastně ty třetí schůzky byly o letadlech. No, <laughs> no taky si teď zrovna děláš, jo, jo. jo já jsme to řešili, no. Takže, takže řešíme to Německo a je to strašně vlastně je neuvěřitelný, jak tě taková věc, o který vlastně vůbec nepřemýšlíš, jak tě posune najednou v těch možnostech. Je to fakt motorka pro Evropu a já to má hodinu a půl do Berlína a tak tam prostě jsme schopni odletět, udělat čtyři schůzky a vrátit se zpátky. A normální člověk si zase řekne, jo, ty vole, tak jste prostě jako už rozmazlení a podobně. Nejsme, je, je to fakt prostě urychlovač času, který ty jinak jako nemáš a jsi tak zavalený a zdá se ti, že nedokážeš vystoupit tady z té československé bubliny, že prostě jsme nebyli schopni. Jo? A teď najednou schopni jsme, protože spousta toho času, my to vidíme i kolik nalítáme mezi Prahou a Bratislavou a dalšíma, že, že, prostě nám to uvolnilo nějakým způsobem ruce, že to byl jeden z rozhodujících kroků pro náš další vývoj vlastně. Jo, úplně, ani jsme o tom nevěděli jsem říkal, Palo nebo právě Marku, že to pak jako vychází třeba i levněž, no, jo, Na, to Jo, to palo takhle, nevěř, jako Určitě autem. No určitě. Jako, že když se pomineme čas, který mm. je fakt urychlovač, tak to vychází, Ale ono na to sežere kolik. Mně to žere méně než Palovi, to je zvláštní, protože jsem větší a mám vlastně jako větší letadlo, <laughs> takže méně aerodynamičtější. Museli dělat speciální ten kokpit se tam nebyli schopni narvat. Ale že mi to mím, tak řekněme, že mě to sežere třeba 18 litrů na hodinu a za tu hodinu uděláš 180 km, uh, jo, tak uh, vlastně. Uh, a teď je uděláš, že je samozřejmě přímou čarou, víceméně. No, takže mě to sežere, já nevím, 26 litrů Praha a Bratislava. Jo. Tak to vychází dobře. No. Což asi v autě je málo, kterým, nebo já nevím, v některých asi jo. ale no, no mě překvapila i ta cena, Palo říkal, že to je jak nějaký nový auto, jasně asi lepší auto, nějaká třeba X5. No, ale jako že to, nevím, no, 3 miliony, to... něco takového. Může jako... být, no. no. Je to, je to podle toho, co si tam všechno necháš asi. nasázet, tak jako s každým jiným autem, že jo. Hmm. Ale řekněme, že v tom absolutním topu to nejsou 4 miliony. No. Takže a pak už ten provoz je opravdu, opravdu na stejné úrovni jako u běžného auta. Možná menší, protože ti to nikdo neodírá moc. No, ale něco. No, to na no. poznávačka nehrozí. No. Ale, ale zase stojí docela dost ten, když to stojí na tom letišti, ne, za to musíš platit. Není to vůbec, já jsem taky překvapený, ale je to pár korun ve finále na tak my, my lítáme trav na ty letiště převážně a můžeme i mezinárodní samozřejmě, tak tam po tobě chtějí třeba v Bratislavě, hele, když přistaneš, tak po tobě chtějí pár desítek euro a pak je to třicetník za každou hodinu, co to tam necháváš, jo? Takže já když přespím a mám to na Štefáníkovi, což je vlastně bratislavská ruzy, když to takhle řeknu, a přiletím tam s tím broukem a tam čekají dva ve frontě. <laughs> to se mi teď stalo. Jsem přiletěl a čekali dva Boeingy ve frontě a Fred mi říká, můžete to urychlit. A letím 200, že jo, na přistání. Říkám, už asi ne. <laughs> tak a to tam valím a teď tam je samozřejmě strašně jako dlouhá dráha. A ty jsi zvyklý přistávat vlastně v tom ultralitu, využít každý ten metr, protože ty dravnaté dráhy mají třeba 300 metrů jenom a to je tak to, co jako je bezpečný. A já nějak idiot jsem nad tím nepřemýšlel a položil jsem to na začátku té dráhy. No a pak jsem ještě dva kilometry jel jak v autě. Jako tým, no. A za mnou ty Boeingy čekali a hraje, můžete, a říkám, sorry, Nějak mi to nerošlo, že mám přistát jako užít, na tom druhém kilometru radši dráhy. No. Ale jo, stojí to potom fakt jakože pár měsíčně pár tisíc za to hangárování a ten letecký benzín, mimochodem, do toho můžeš lít i klidně stovku oktagonovou, O oktagonovou, Oktanovou. A ten stojí, já nevím, po pět korun víc než prostě, litr, jakože same-same. A servis si musí řešit sám. Servis řešíš podle pravideliny pravidelných po souhodinách hmm. a pak prostě po odlítaných a tak dále. Ty jsi zmínil tu kritiku, že se s ní většinou nesetkáš osobně, spíš na těch sociálních sítích. Co to je jako nejčastější? Co ti nejvíce jako tobě vyčítají nebo oktagonu fanoušci? Oh, no, Nevím. To bych kecal, kdybych měl sobě nějaký takový jako osten, který mi vadí. Já jsem občas, co tam jako vidím, tak tam jsou třeba ty dopingové testy, že někdo řeší nebo nefunkční live streamy, což bylo asi hlavně dřív, s tím jste měli problém. To bylo problémy. samozřejmě začátku Andreka. To, to bylo častý. Teď poslední dobou mi tam přijde, že hodně lidí řeší i ve spojení s váma, protože ho tam vidějí jako v té první řadě. Tak mě zajímalo, má s váma nějakou spojitost, nebo je to vyloženě fanoušek bojových sportů, který si koupí ten lístek a přijde tam? Jo, ne, já to taky vyprávím, mi přijde postý. Uh, Ivo Rytik je chlap, který v bojových sportech, byť to samozřejmě mnozí jako neradi slyší, jako tady hodně znamenal. Byl to on, kdo rozjížděl boxerskou scénu, pořádal turnaje. Já se s ním znám od roku 1999, kdy jsem přišel, v uh, jsem přišel 98. do Prahy a v 99. jsem začal dělat do bojových vlastně jako sportů. A od té doby se s ním znám, uh, protože jsem natáčel jeho turnaje. Uh, pak samozřejmě čím dál tím víc jsem do toho pronikal, takže jsem se jako čím dál tím víc dostal do toho zákulisí, kdy on tehdy byl jeden z absolutně určujících jako faktorů všeho, co se dělo v K1 a v boxu. Uh, a já, moje zkušenost s ním je ryze pozitivní. Jo? Já jsem s tím člověkem jako už to docela dozažil podaná ruka u něj platí, vždycky splnil vlastně do puntíku, jakoby, co slíbil a tím pádem je pro mě úplně nesmyslný uh, dělat, že ho neznám, nebo uh, navíc teď, když ho osvobodili od všech uh, věcí, myslím si, že no. jediný, který vyhrál všechny tři uh, odvolací, jako jsou dvě No jasně, no. Jo, ale, ale že má nějak, já to tak nesledu, Protože se to táhne, já nevím, 15 let jo, nebo kolik. Ale vím, že. No, jediný, on, za co byl odsouzený, a když seděl, tak to bylo ještě jako za komunistů něco s tou sámoškou, kde jo, já nevím, 600 700 tisíc, jako, ale to seděl Jo, věci. Jako, ale as... tyhle ty, tam odsouzený nebyl no, za ty. Za jo, takže vlastně jako, takže co? Takže je to vlastně někdo, o kom si všichni myslí, ultra, že je grázel, uh, že je levej a že to je vlastně jako Arci ale nikdo ho nikdy při ničem nechytil, kromě rohlíků v komunistické zámožce. Jo? To bylo hodně rohlíků za 7, no, 700 no, kromě jako z před no. Kolik? 30 lety, více lety. No, jo? Něco OK, tak uh, já chápu, že to asi není jako nejhodnější kluk ve třídě, stoprocentně, mm. že to je lobista, který je spojený se spoustou věcí, které jsou uh, na hraně, a že se na ní vlastně pohybuje a že se na ní pohyboval vždycky asi rád. Tomu rozumím. V těch světě bojových sportů musím dílovat jako s desítkama takových lidí. Někteří jsou vidět víc, některý míň. A Juritik si od nás lístky kupuje, někdy je sem tam dostane. Pomohl nám vlastně s Karlosem, to je, prostě má na něj jakoby velký vliv. A tehdy, když byl ten boj jakoby s fan tak on byl ten, který, řekněme, stál na naší vlastně jakoby straně. A když se o Karlo ptal na názor, tak mu řekl, hele, tady já Ondru znám prostě jako 25 let a nikdy po mně nic nechtěl. Vždycky prostě jako všechno splnil. My na sebe máme vlastně ten samý názor. Hmm. a já jsem po něm nikdy vlastně nic nechtěl, nikdy jsem mu za nic nedlužil, na čemž si vlastně s Palem zakládáme, že od nikoho vlastně z lidí, který by pro běžný uh, typy lidí, který se koukají na novu, na zprávy, na jakýkoliv zprávy, čtou prostě jakýkoliv typy novin a mají názor z toho. A samozřejmě koukají se na lidi problematický, jako je, že k nám chodí Honza Kočka, že k nám chodí prostě jako všechna ta, uh, řekla by se galérka, po starým, uh, po starým vyjadřování, jak na té slovenské, tak na té české straně. Oni si všichni kupují lístky celou dobu. Vždycky to tak je, jako kdybyste znali lidi z galerky prostě v zahraničí, tak ti jsou jako neujasí na sáčku, ani ti jsou prostě jako všude, protože jak tomu mají blízko, mají kolem sebe ty kluky a tak dále, je to historicky daná věc a já s tím vůbec nechci nějakým způsobem bojovat. S každým tím člověkem se znám, s každým mám vlastně úplně jako fairway vztah jako businessman a zákazník, anebo ten zákazník jako a známý, a s někým jako s Ivoritigem i řeknu přátelský vztah. Vůbec se za to prostě nějakým způsobem nestydím, uh, protože nemáme žádný uh, biznisový vztah, který by byl jako, jakkoliv problematický. A jestli to řešili lidi na sítích, tak ať to řešili jako není to nic, hmm. co by mi vadilo. Jo? A je to že... pro tebe jako důležitý, že třeba kdyby tam byla nějaká. jednalo by se o nějaké jako spojení i s Oktagonem, že by si do toho nešel kvůli tomu veřejnému pohledu na něj. Ne, vůbec já bych do toho šel. Já no. bych do toho vlastně hele. Uh, Ivo je velmi cený svýma kontaktama. Jo? A, a má kontakty, které by lidi koukali, jaký má. Uh, právě z té doby. Uh, kdy on opravdu tady promoval strašně pomohl Petrovi Vondráčkovi. Zkrátka jako všem bojovníkům, který známe uh, z té historie české, tak on nějakým způsobem pomáhal nebo u toho byl a zná fakt lidi. Vždycky říkám jo, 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 tím jeho stylem, že jo, a to já takhle. Ale já říkám, neříkej mi, že no jo, tady a ukáže nějakou fotku prostě a tady jsme byli a tohle jsme dělali a co cosi. A je to prostě cený zdroj informací a kontaktů. A já vždycky říkám, že na té domácí scéně jsme si vybojovali všechno sami. Uh, a on nám vlastně jako tehdy pomohl dobrou referencí a Karlosovi řekl, jestli se rozhoduješ mezi XFN a Octagonem, tak běž určitě jako do oktagonu. A myslíš si, že on byl ten jazyček na vahách, co ho jako třeba přesvědčilo? Nebo jako ne, po, pomáhal si tomu i nějak, jako, že se ho kontaktoval a řekl si prostě, ale kdyby si mohl. Tak, to uh, tak to víš, že jsme uh, se o tom bavili. Jako, jo? A jako byl by špatný hospodář, kdybych tomu nepomáhal prostě ze všech stran, který jdou ovlivnit. Jo. Takže uh, jsem tomu pomáhal, jako, jak to jenom šlo. Ale já jsem z mého pohledu já jsem tomu moc pomáhat nemusel, protože hele, všichni říkají, no, o, že XFM bylo před náma. Říkám, že jste úplně jako idioti, prostě už řeknu z prostý slovo, protože mě to ještě teď, když o tom mluvím, tak to mě to vlastně naštve. A to o tom mluvím já sám doprdu. <laughs> a, a, říkám, vy vůbec jako nevidíte, co skutečně děje, jako kdo to opravdu prostě jako odmakává a že co je jenom prostě jako vyhnaný. Jako to bylo od začátku do konce, to byla prostě jako celý jedna velká lež. A my jsme to věděli, seděli jsme i tehdy s tím majitelem, se všema, viděl jsem, kdo je prostě, že Voldemort a tak dále. A byla to všechno pro nás jenom jako otázka času. A já jsem věděl, jak, jak, jako ten Carlos, ať jaký chce, tak on je jako neuvěřitelný srdcař v některých chvílích. A jakmile ti prostě uh, věří a začne bojovat za tvoji věc, tak je to fakt prostě oddaný bojovník. A on jim věřil za hranu toho, že mu dlužili jako strašnou spoustu peněz, dělali z něho prostě jakoby idiota, nikdy vlastně neměl jako pozitivní PR, vždycky to byl ten jako zlej šilhavý Karlos versus ten náš hodný Kincel versus ten náš hodný Píňák versus ten náš prostě někdo jiný, jo? A on prostě jako bad guy, že jo? A, a, vlastně jako fakt uh, on není, jako, že nechci tím říct, že je jednoduchý zneužít Karlose, ale věřil jim v momentě, kdy už prostě oni mu dávno napadají jenom z prostý slova. Když uh, hmm. Klidně z prostý slova. Jo, chceli mu do <laughs> a, a dlouhodobě. A já jsem mu ukazoval jasný jakoby věci a on pořád prostě jako za toho Kadeše bojoval. Já mu říkám, Karle, já jsem nezažil člověka jako si ty. on ne, a třeba to dopadne, a to říkám, tam nic nedopadne, není z čeho ani by to dopadlo. I kdyby prostě na krásno chtěl, do dneška nevyrovnali žádný dluhy, dvořák nikdy dostal peníze, a tak dále. To znamená, i kdyby na krásno chtěl, tak už není z čeho. Ten jako, I ten podvod už je dvakrát za sebou obehranej. jo, už. Takže ale samozřejmě, když jako vyšlo do tujího a vždycky říkáme, byl tam moment, kdy nás mohli zašlápnout, tak já jsem samozřejmě dělal všechno proti tomu, aby to tak nebylo. Nedávno jsem zaznamenal na sítí, že Andrej Babiš se objevil na koncertě Evy Farný, Tomio Okamura byl na nějakém pivovaru a, vždycky se ty, ty autoři vlastně, ty, ty to pořádali tu akci, nebo třeba Eva Farná jako umělkyně ohradili vůči tomu, že nemají rádi tohleto a že do toho nechtějí zatahovat politiku, že vlastně si tam nemají přehřívat polivčičku a tak dále. Tak stalo se to někdy vám, nebo vadilo by vám to, kdyby se tam, já nevím, Andrej Babiš nebo kdokoliv jiný, ať to neházíme jenom na něj, fotil prostě s tím, že dneska jsem na oktagonu a v rámci toho by se snažil nějak jako si přihřát ve volbách? No, dnes, když přijde a vyfotíš se a řekne, dneska jsem na oktagonu, tak budu stejně tak rád, jako hmm. když se tam vyfotíš ty, Ivo Keva Farna, nebo jako... No, no všechny to neplatí. Myslím si, že s někým by si měl problém. <laughs> <laughs> třeba Vojtěch Filip. Jasně, tak ten má vstup zakázat. <laughs> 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 no <laughs> uh... tak třeba on, kdyby to byl, no. musel nebo by nebo si spo... to, co jsi napsal. A uh, že mu dal pár facek. No. Uh -huh. Uh -huh. To, že ho poprvé uvidíš. Až ho potkám osobně. No, jasně. no a třeba komunisti bys tam dělali PR na, na Tak okolo. počkej, když si komunisti u nás dělali PR, tak to, je jako, to si myslím, že to, to není, co bych jako To je prostě pro mě to velký téma. A, a, vždycky mi za to jako někteří moji jako business partneři jako nadávají, že to nemám říkat a tohle. A říkám, že to je se v roce 2021 a nebudu bát říkat, že komunismus je absolutní jako nejhorší věc, kterou jsme si tady na sebe sami vymysleli a že to je totální svinstvo a že to jsou hovada a, a zatím si prostě by stojím a vím, že mi to ubližuje a, a vlastně mě to děsí, že mi to vlastně jako ubližuje a že to ubližuje tomu oktagonu. Je to daný i nějak jako tvojí rodinou? Že je to, to daný tvoje... samozřejmě jakoby tím, no. Je, je, to, je, to daný, je to daný mojí rodinou a je to daný nějakým mým postojem a, a nějakým navnímanýma věcma. Je to jako jedna z věcí a nemám moc času už dneska na všechny jakoby věci a věnovat se tomu, ale jedna z věcí, která mm, která mě jako pořád motivuje a drivuje a už jsem vlastně jako udělal nějaký první kroky k tomu a teď to zase budu muset znovu přes naši asistentku, máme novou super asistentku, tak jako zase zvládám víc úkolů, tak aby ty věci nedopadly, jako neupadly v zapomnění. Jo? A já strašně miluji ten projekt No, a teď jsem zapomněl, který dělá Mikuláš Kroupa. A je to vlastně přesně jako by o tom komunismu, paměti národa. Mm -hmm. A, a, všechny ty jako side projekty, který má. Já už jsem mu sám napsal, ale já bych vám chtěl, prostě já tom, jako nějak přispívám jakože za sebe a říkám, ale chtěl bych, aby prostě jako Octagon s váma něco dělal, protože pro mě strašně to, jo, je to další téma, který teď tady se potím a jsem vlastně jako v sobě naštvaný, že v roce 2021 se o tom jako vlastně musíme bavit a že já vidím ty kroky, které jako byly tehdy a který já mám navnímaný, že se dějou zase znovu a že ty lidi jako jsou jako ovce a že nedokážou to rozpoznat, to plíživý zlo, to nepříjemno a tu manipulaci a dneska tomu říkám fake news a spoustu jak prostě jiných věcí. Tak pro mě jako osobu, a vždycky říkám Palovi, že doufám, že ti to nevadí, že prostě jako já si vždycky urvu jednou za čas a řeknu si, co si myslím a, a zneužiju tu, vlastně, vlastně to zneužiju, že jo, ten, ten tu platformu toho oktagonu k tomu, abych jako vykřiknul do světa tenhle ten svůj jako názor. Ale cítím to jako nějakou jako svoji povinnost, že když, že těch lidí je málo a že to vlastně není to hlavní téma toho dnešního, jako main kurzu a že se na to zapomíná a já prostě chci, aby se na to nezapomínalo a aby, aby to bylo prostě jako vyslyšet. Takže, takže je to pro mě prostě jako téma, který pořád znovu oživuju v sobě, protože to vidím na těch lidech. Lidi, který já si dneska vážím, tak jsou pořád zlomení. Pořád je to vlastně jako z těch hrubých komunismu. Jo? Pořád vlastně, že já si říkám, kolikrát já smažu tweet. Jo, já napíšu prostě jako nějakou zprostotu svoji, takovou, co umím, a pak říkám, seru na to a smažu to. Jo? A pak si říkám, ty, tak ty jsi taky takhle posraný, prostě vlastně. Taky vlastně jako si nechceš dělat hmm. zbytečně. Jo? A pak jsem sám na sebe naštvaný, že, že, i já, vlastně, který jako hlásá, že to nemůže být, tak jako jednou, dvakrát za rok nad něčím, co fakt napíšu a už je to jako, je mi jasný, že to vyvolá nějakou reakci, tak zauvažu a řeknu, ne, tak jako a nedělám to jako, když to smažu, tak to dělám kvůli sobě, ale dělám to přesně jako kvůli těm svým obchodním partnerům a nějakým lidem, kteří mě na to neustále upozorňují, že hele, a ty na to nemáš jako ty reakce a tohle nedělej, protože pak nám tamhle nepovolej tohle, tohle, tohle a říkám, že to je do prdele, tak nám to nepovolej, tak si musíme prostě jako vyžít. Ale nemůžem být zlomený z toho, že tady jakože... Chápu, že každá doba má svý moci pány. Dneska je to Andrej, zítra to bude Hanem Fiala, pozítří to bude někdo jiný. A ten vždycky má jako ten prst na tom knoflíku a rozhoduje o tobě. Jo? Vždycky je někdo větší než si ty. Jo? Tomu rozumím. A chápu, že tomu oktagonu tím ubližuju, že ubližuju sám sobě. Vždycky jsem to konec konců dělal, jo? že jsem v televizích kritizoval a tak dále. I proto prostě jako třeba v těch televizích jsem se nedostal tam, kam jsem se třeba mohl dostat. Ale jako já osobně na to seru, mě to nevadí, já mě to za to stojí. Ale chápu, že ten OKTAGON by tím mohl být nějakým způsobem poznamenaný a že živíme dneska 60 rodin. A tak jako jednou, dvakrát za rok dělám i vnitřně jako tu hajzlovinu, že, že to smažu a pak jsem na sebe <laughs> no kdyby teda se objevil někdo na Takže fotce? kdyby se tam někdo objevil na té foce, hmm. že zase jsem otevřel to, třeba, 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 ko, třeba komunista, v a tak bych jako to, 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 no, to, to by mě jako extrémně sralo. Jakože, hele. Já samozřejmě nezjistím, jestli tam přijde nebo ne. Jo. Lístek mu nikdy jako by nedám ani neprodám. Když si ho koupí, tak jako. To může každý. Prostě. To může každý. Já, když to zjistím, tak na ně ukážu kůžel světla a řeknu: Hele, tamhle sedí ta svině. A to asi bych musel udělat prostě. Jako, že... byste opravdu jako real? Asi jo. Já to fakt, já to nevím. Když nesmysl... někdo přišel a říká: Hele, tam sedí ve druhé řadě. No, ve druhé řadě nemůže sedět, já to vím všichni. <laughs> Ale, ale no, ani to nejde. Asi, asi do sedmí řady šahají mi chapadla moci. Ale ne, já asi to, já fakt, jako mě, jako já mám vnitřní teplotu, to je strašně velkou. Jako mě to fakt, jako, já, víš prostě, jak může vůbec sedět někdo v čele sněmovny, kdo tam má tu semelovou a kdo je schopný říct prostě, že uh, Horáková, jako se to může sama, Jo, nebo že to vlastně nebyla justiční vražda prostě spoustu jako dalších věcí. A jak tam může se dělat, hlavně nechápu, jak tam může se dělat 199 maníků, kteří nestanou a nejdou tam a v tu chvíli mu nedají tu facku. Dokoliv by to udělal a prosím prostě jako kohokoliv, kdo se tam dostane, jestli tam znovu budou ti komunisti, tak ať to řeší prostě jako malým a vlastně takovým tím jako tím dehonestujícím násilím. Víš, ať si sundá rukavičku a takhle mu... Dá přes tu Já nechci, aby samozřejmě je to starý dědek, prostě, co si na něm vezmeš a tohle ale prostě jako poplivat ho prostě a vlastně dát mu tu výchovnou jakoby facku, která mu neublíží. Nejde mi o to nějakou prát nebo něco podobného. Jo. Ale prostě jako dát mu jasně najevo, že to je povol, odporný prostě z... a říká věci, které prostě jako... Chci upozornit na něj. Jako, že to jo, že to, to, to prostě, přece není možný. Jako, víš, že mě to fakt, jako, já si říkám, to přece není možný, že tam ty slušní lidi sedějí, a tohle poslouchání si neudělají. Mně přijde, že třeba v české televizi to často dělá Jakub Železný. Jakub Železný je jako v tomhle skvělé. Jo, přesně. Jako musím říct, že ten jako došel do fáze, kdy ho jako obdivuju a, a, vlastně jako nějakým způsobem adoruju. To jsem ho dlouho neměl rád. On mě když si nepřijal do českého rozhlasu. A, a jsem jsem říkal, no, jste, máte to je sportovní jako vyjadřování a vyčtete zprávy jako sport. A, a říkám, vlastně je to dramatický. A to je jedno. Ale, a jako na druhou stranu si myslím, že někdy to dělá až přes moc. Jako jo, vlastně, že, že když ve mně zůstává ten kritik, tak si říkám, ty tohle už je fakt jako by dost. Na, na, tu dro... českou televizi, myslíš? Na tu českou televizi. A to právě mi přijde jako o to víc obdivuhodný, že on no je svázaný tím mm, kodexem, jo, ale stejně, stejně jo, to prostě jo, tam protlačí. souhlasím. A, ale, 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 pořád dokáže udržet tu, tu, rovinu toho Třeba s tím volným teď co měl jakoby za rozhovor. To je prostě jako, že to jsem tam. ani neviděl. Víš, že ty, ty děláš, neviděl jsi to, to si Teďka potom, udalosti. Teďka po tom druhým extempore, co udělal, – Ne, předtím. Před před tím, tím. Měl v komentáře rozhovor, volný tam držel, čte, já nevím, něco před křichtem si a vlastně mu neodpovídal na otázky. No. Nevím, no. Zase, to, že se jenom k tomu tady vyjadřuju, tak nám upírá fanoušky, protože spoustu lidí samozřejmě volí volného a má rádou tou kamuru a tak dál a prostě chodí přitom tom na oktagon, mají nás rádi a teď já řeknu tohle a oni automaticky řeknou, že tak jsem hovado a bude si zosi. A jak jim říká, hele, volte, koho chcete. Konec konců, jako prostě i tady tyhle ty dvě jako tragédie, prostě, jako, že jsem s tím OK. To je prostě jediný, co fakt, jako s čím nejsem OK, je opravdu ti komunisti a ten jejich vlastně přístup k té věci a to jejich vyjadřování a to smýšlení a to, že nás to fakt jako národ úplně zabilo a, a že jsme sami sebe prostě ničili a že nás to do dneška prostě, každý, kdo to zažil, tak má zlomenýho toho ducha, tu páteř vlastně teoreticky máme všichni přeraženou a co mě na tom děsí je, že se to vrací, jo. Že, že prostě hm, přece neřekneš nic proti Andrejovi, když si něco myslíš, aby zítra ti nepřešla kontrola. To. To, to jsou třeba ty tweety, co pak smažeš. Nebo co byl poslední tweet, co si jaka smazal? Co v něm doslovně stálo? Jo, no, tak, <laughs> tak to bych věděl, já si je ne, neukádám. Ale, ale to bych ti kecal. No a teď kdyby ho tady řeknu, že tak to vlastně zase to. <laughs> nebo ale... jako to je ono, tak tematicky, že třeba napíšeš něco na Andre a pak to smažeš. No obecně, a Andrej, Andre všeobecně, a tohle jako bylo to určitě politický, no. ale to není vlastně jako moje téma, jo, protože. Uh, já vždycky v těch svých podcastech hraju Ďáblovou advokáta. Jo? Uh, a to je ta těžší role, že jo? protože já vždycky jako dělám to grázla, protože ty moji hosti chtějí být jako ty hodný. Tak, a tady to můžu zahrát taky. Jo? Andrej samozřejmě jako je velký téma, jako, ale pojďme si říct, že jestli si někdo myslí, že to je jako jenom prostě jakoby vyčuránek a, a, jenom prostě jako člověk, co nic jakoby neumí, tak jako vlastně jako prezentují jeho protivníci jako v politice a jak hloupý marketing vlastně proti němu vedou, tak, tak, tak to určitě prostě není, jo? Frér je jako není. Ten frajer jako je extrémně chytrý, extrémně pracovitý, měl extrémní jako výkonnost a pravděpodobně ještě pořád má jako ten tak na branku, ten biznisový a tak dál. A to všechno mu prostě jako musíš nechat. Jo? Je to jako, chápu, že je to protivník, ale je to sakra dobrý jako prostě jako i protivník. Jo? A to, že nás všechny v nějakých momentech prostě, nebo nás všechny, všechny ne, 30% lidí mu to tam asi hodí, jo? ale ten zbytek, že v nějakých momentech sere a tak dál, OK, ale takový Andrej je prostě jako i v každý zemi. A v každý zemi je v politice. Jo? Nějaký podobný, jiný prostě. Jo. Takže to je potom ten náš pohled jako na tu politiku je takový tím, že spousta lidí je jenom tady a vůbec vlastně jako neřeší a nepřijde do styku s tím, co se děje ve Španělsku, co tam je za lidi v politice a tak dál, a já nevím v Německu a kdekoliv prostě jakoby jinde. Jo? Tak jako samozřejmě, že to není můj šálek kávy, ale není to, jakoby, že já nemám a ani nechci mít uh, jako tolik témat, protože nemám čas se tomu věnovat. A, a, strašně rychle by mě někdo dostal do úzkých, protože jsem si to nenastudoval. Já už jsem fakt jako čím dál tím víc a jsem na sebe naštvaný, že jsem, jsem měl dřív zase člověka, co má velký přehled. A teď kolikrát sám sebe jako říkám, ty, tak ty jsi úplně prostě jako vygumovaný, ty už nic nevíš, prostě, ty už víš jediný a to je to MMA a všechno okolo toho. A tam OK, tam jsi prostě jako king a můžeš jako diskutovat s kýmkoliv a pravděpodobně jako ho uvaříš. Ale ve všem ostatním jsem ztratil strašně jako by noty, no. protože ta moje specializace je tak úzká a tak velká, že řeším dneska fakt jenom jako relativně málo věcí oproti tomu, co jsem řešil dřív. No. A to je dání za to, jak to asi taky vypadá. No. Tak ty si vlastně přidáváš i téma podcastama, že jo? ty jsou taky MMA, <laughs> forval a zase to je jako tematicky na ten sport. Mm, mm. Ale jak si zmínil tu televizi, že kolikrát ti to zavřelo třeba nějaký dveře, že si byl také upřímný. tak uh, kam ti to nezavřelo dveře, tak byl Robinsonův ostrov. Aha. Teďka je to zase aktuální téma, protože ne teda, že by vznikala další řada českýho Robinsonova ostrova, ale bude po dlouhý době nová řada toho zahraničního, toho Survivora, tří startuje. Hmm. A proč to tenkrát vlastně skončilo? Co byl ten hlavní důvod? A je vůbec nějaká ještě šance, že by to ta třetí série u nás někdy byla? Uh, tak za první já doufám. Jo? Doufám, jako, že, tu, že to tady ještě někdy bude. Doufám jako fanoušek toho, jako, že já jsem viděl všech 40 uh, serií, teď je 41. No, čtyři, 42, myslím, nějak takhle. Jo? Teď je 41. nebo 42. Teď myslím, že 42. Jo, okay. něco takovýho, jo. No. To znamená, že jsem... ve středu to startuje. No, no, jo, přesně vím, vím, vím. Naskočilo mi to, tak si to musím <gul> zase už. Já... já, to mám, já to, já to mám vždycky na byla. Facebooku, no. že chci, aby mě upozornil, že bude ta nová. A jak začne, jak to dávám pryč, jo. abych tam neměl ty spoilery, kdo no, vypadl. Že bych mi to tam hned sáze. Já to vidím až se, se spožděním. Jasně, Jo, takže, takže já si myslím, že to je nejgeniálnější vlastně ani nechci říct reality show, ale vlastně nějaký jako social, live, prostě show, průzkum všech dob. Jo? Já si opravdu myslím, že, že to je televizní a, a lidský vlastně dar z nebes, byť jako není z nebes a, a, že to ti amici prostě dokážou štengrovat jako do úplného nesmyslu a že to je strašně prostě jako zajímavá sonda jako do nás, jako do lidí. A tím, jak jsem zažil ty dvě série a strávil jsem z okolností jsem si myslel, že se mě na to zeptáte. Tak dneska, když jsem měl na motorce, tak jsem mě na tím chvíli vlastně jako by uvažoval. Uh, a říkal jsem si, že těch 90 dní mě jako člověka strašně změnilo. Jo? Že jsem něco k dobršímu, něco k horšímu, uh, určitě, ale že jsem tam hrozně vyspěl jako, jako, televizák a jako někdo, kdo třeba, komu je vlastně jako jedno, co si o něm myslí, třeba ti druzí. Já jsem tam hodně bojoval s tím českým štábem do jisté míry a s lidou těch štábů a tak dál. Ale to je jedno, a abych se vlastně vrátil k té otázce. Takže já strašně doufám jako fanoušek, že se Nova nebo kdokoliv jiný, Nova už nemá licenci, to už ji vypršelo dávno a, tím pádem ji může koupit dokoliv. Takže to někdo zvedne tu rukavici, protože všichni ostatní v tom pokračují, co tam s náma jezdili holanděni a tak dál. A že najde ten rozpočet. Myslím si, že by to stálo za to, Kdyby, a dávám to jako výzvu silným klukům, třeba MOLTV nebo prostě někdo jako podobný, kdo má prachy a, a dneska je utrácí z mýho pohledu uh, neefektivně, takže tohle by jakoby mohla být internetová prostě jako bomba když by jsme to nějakým společným způsobem vymysleli. Druhá, doufám, že bych to moderoval, byť si myslím, že Nova je na mě trošku našla. ale zbytečně podle mého názoru, protože já ji pořád prostě jako fandím a doruju, a, ale samozřejmě jsem ke spoustě věcem kritickým, ale tohle je věc, která mě jako v životě strašně jako posunula je to extrémně splněný velký sen, takže nikdy nepřestanu být vděčný. jak těm lidem, tak ty tak ty kompany celý, jako novácky. No, a, ale jako těch procent, kdybych tomu měl dát, tak jich nebude víc než 10, bohužel. No. Jo, a protože to je drahý. Protože prostě je to drahý a oni to neuměli dobře prodat. jo? Nechytili to z mýho pohledu tak, jak to chytit mohli. Ale ty čísla to fantasticky mělo. Mělo to vynikající čísla u mladé generace. Mladá generace konečně se dívala na televizi a ne prostě jako na YouTube. A dalo se s tím jako skvěle pracovat. Jenom to chtělo trošku víc živit a trochu líp připravit do jaký míry si mohl ovlivňovat to, jak to bude prezentované, jak to bude probíhat. Byl jsi tam vložený jenom v roli toho moderátora, anebo si mohl kecat trochu i do té režie? Myslím si, že dělal jsem maximum pro to, aby ta show, nechci říct, byla moje, to vůbec ne, v tom já jsem prostě jako týmový hráč, ale aby ta show byla vlastně jako co nejlepší. To znamená, jak Jirkovi, tak vlastně Pavlovi Čechákovi, tak v té první sérii Brunovi Ciberajovi, který byl vlastně nějaký jako ten režisér toho, ten, ten showrunner, když to řeknu takhle, tak v té druhé části potom klukovi, který byl z Srbska, který přišel z Big Brothera, s tím jsem měl v obrovský jakoby, bitvy o každý centimetr. A byl jsem tam vlastně já a Marek, ten vítěz první série, který to měl brutálně nastudovaný a je toho asi největší fanoušek v Čechách. Taky to podle toho z té první série vypadalo. <laughs> že, prostě ta první série byla o tom, že jsem přišel z první kmenové rady a říkal, no, tak je to v prdli. A on, že co? A říkám, tak uh, Marek vyhraje, jo. Jo, prostě už, se, už jsem z těch castingů a ze všeho říkám, ale hmm. já, když jsem se nastudoval v tom letadle a, a, všechno, protože to bylo strašně jako narychlo, ten můj příběh kolem toho Robinsonova je stejně jako takový zvláštní, ale grační, že já už jsem to, oni mi zavolali přímo casting a já v tu chvíli vlastně už jsem měl domluvený první sérii Octagon výzvy s tím palem, že jdeme do toho Octagonu a říkám, OK, tak já lámu hůl na tou televizi, protože vždycky jsem chodil na všechny ty castingy a tak dále. A ne vždycky, ale strašně moc jsem skončil druhý. Hmm. Jako ten kokot, co tu českou furt něco kritizuje, a vlastně tam není, takže to dostane smetana. Jo? Nebo to dostane ten, nebo to dostane ten, protože ten už český je, nebo je na primě, nebo je tam prostě a ty jako máš tu hubu svoji jako a tak dále. A já jsem říkal, OK, tak já už jsem zlomený, a už prostě asi na to teda kašlu a už mě asi nikdy nikam nevezmou, nebo co, tak, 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 nic. A volali mi přijít na ten rovnízenu Fostrov. To bude to dělat, a já říkám, no, kdo se bude dělat? Nova. A říkám, hm, tak jo. A jsem říkal, tak jsem si domluvil termín, že tam přijdu a byl to pátek ve tři, konec května a já samozřejmě jsem na to zapomněl. A teď mi volají 305 a říká, tak kde jste? A já, jak jsem říkal, e, už tam budu. A kdo volá? <laughs> no to je ten Robin v Říkal, jsem za dveřma a byl jsem na druhé straně Prahy. <laughs> a mým, tak jo, tak tady na vás už čekáme. A já, dobrý, tak <laughs> já jsem debil, taky jsem měl říct, že tam nejdu. Tak jsem tam letěl před celou Prahu. A říkal jsem já nebo 40 minut později, že jo. Tak a jak mi to bylo jedno, tak jsem asi jako předvedl nějaký jako výkon, a druhý den mi volali, že mě vybrali a že jedu. A to bylo za pět dní jsme jeli. Hmm. Jo, že to bylo fakt, když to dělali na, na, na rychlovku. Zvně na plánu teda. No, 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 no. no. Takže, a takže já jsem odjel na Robinsonův ostrov, tam jsem strávil vlastně v podstatě nějaký skoro 60 dní. Přijel jsem domů, úplně jako, že zlomený člověk, psychicky, fyzicky, všem nám hrabalo to fakt jakože možná nejintenzivnější věc v mém životě. A za tři dny jsem odjížděl na měsíc do Bratislavy točit další reality show, tak budu mít to Takže jsem 90 dní v kuse natáčením reality show. No a ty jsem zase se odskočil někam. No, a... jak, jak, moc se do toho mohl kecat? Jo, jak moc to jsem to do toho jsi mohl jako trochu tak, takže, jo, takže jsem do toho, snažil jsem se do toho kecat hmm. moc, protože jsem zjistil, že tu hru miluju nejvíc těch lidí a, že, a věřil jsem sám sobě, že protože samozřejmě je strašně lákavý v jakýkoliv reality show nějakým způsobem prefabrikovat to, co se bude dít. Jo? A ten Robinsonův ostrov je fantastický v tom, že to je velmi těžký. Jo? Protože ve finále oni jedou na tu kvinnou radu a co si řeknou na ty lodi, nebo těsně předtím ty nevíš. A oni to změní. Jo, oni to velmi rychle prostě jako pochopí a tak dále. Takže ty tam máš... a tam není zákaz, že spolu nemůžou mluvit? Protože já, je, no, a já jsem si tych, myslel, že ty americký vždycky oni měli zákaz, jako v tady těch, těch přesunech. V Čechách tohle, ale, ale prostě, prostě, si řeknu, ale co? přesně, přesně tak, jako, jo, že no. oni, jsou, víš, že oni na sebe kouknou. Jo, Myslím, a, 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 vědí, prostě mají to domluvený, jsou hmm. stejně chytrý, jako seš hmm. ty chytrý. A i v tomhle je to ta social hra, že ty, oni hrajou mezi sebou, hrajou proti štábu, hrajou se mnou, prostě každý z nich se mnou hraje prostě jako nějakou hru a chce vlastně získat pro sebe, jako to je fakt, ty se za čtyři dny tam změníš. To je, že se tebe se stane jako za čtyři dny zvíře. Nika prostě jako čtvrtý den, on můžu se vyčurat? A říkám Niko, nemusí se mě na to ptát teď ani nikdy, jako by jindy. No tak jo. A na vzdálenost dvakrát větší, než sedíš ty, si sundala a začala čurat přede mnou. Čtvrtý den. Jo? Neduděláš to normálně, že jo? No prostě jako. Ale už jsi tak jako jinde, hmm. už jsi tak jako vlastně jako jednak ponořený do té hry, jednak tak daleko otržený od toho jakoby světa, že když vypadl David v první sérii, vysokoškolský učitel, 30. já nevím, druhý den, on vypadl ten předposlední den. A tak jsme, při, my jsme vždycky odvezli jako do nějaké vesnice, že jo, tou lodí a tam jako měli první jídlo, tam je natáčeli a tak dále. Přišli jsme 100 metrů od té lodě po pláži do té restaurace a samozřejmě on může se jít do čura. A říkám, jasně, budeš úplně v pohodě, už si děláš, co chceš, už jako nejsem tvůj bůh. Mm. Jasný. A byl jsem přítomný na tom castingu, když to vybíral? počkej, a teď ten David uh, vychází z té restaurace, mm. jde zpátky do toho moře, vyhčuje se tam a jde zpátky do té restaurace. A já říkám, kámo, už jsou tady hajzly, takže i zpátky. Jo? Takže tak tě to změní. Tak opravdu uh, ti tam přepne, že se staneš vlastně jakoby někým jakoby jiným. Jo? Je to na psi pana Pavlova a všechny prostě jiný jako social změny se v tobě viděl. Takže to hmm. fantastický formát, extrémně jako zajímavý, co tam děje. Až jednou nebudu mít co dělat, tak o tom napíšu třeba knihu nebo něco. <laughs> Já jsem uvažoval i to, že bych strašně se přihlásil do toho amerického souveráora, abych jim tam šel dělat vlastně produkci nebo něco, že by mě to strašně zajímalo. Protože... Já právě mi jako účastník, že to nejde. Musíš být americký účasty. No, a jednou taky to otevřou nebo něco vymyslej. Ale, ale moje angličtina asi není tak dobrá, že by to se mnou chtěli dělat, protože bych vypadal jak Ivan z východu. Ale, ale... Třeba by tam takovou roli potřebovali. No jasně, jasně. Ale jakože vít tam, jakože televizně, co mě to naučilo, že do dneška z toho prostě těžím, jo? sežrat svoje ego, makat prostě na 150% prostě každý den. Uh, naučit se to, že fakt je jedno, co si o tobě myslí prostě ten štáb, že seš tam kvůli tomu prostě jakoby momentu a buď to zopakujeme stokrát a, a nebo taky prostě jako, že vjedeš furt přímý přenos. Tam se to nehraje vlastně dvakrát. Jo? A prostě já jsem ty hry jako v 50 stupních jsem měl fakt několik desítek úpalů a tohle a ty to zahraješ tu hru s nima a pak je hraješ kvůli zvuku ještě jednou sám. Jo? No a prostě šílenosti. Takže ano, snažil jsem se to vždycky ovlivňovat ve prospěch té hry. A moje filozofie byla, neovlivňuj hru. Jo? Hra je dostatečně dobrá, že se vyvine i bez tebe. Já jsem ji mohl ovlivňovat na těch menových hradách a na těch interakcích prostě jako s těma lidma. A tam jsem se snažil vlastně z těch lidí jako vymačkat vlastně jako co nejvíc. Jo? Protože samozřejmě já vím všechno a oni to nesmí poznat. Jo, takže to je prostě jako pro tebe jako moderátora, to je fakt brutální výzva, že ty máš informaci ze všech těch redaktorů, od všech prostě jako těch lidí a ty je tam snažíš se dostat do nějaké jako, že ho, vlastně nepříjemné situace na té kmenové radě, rozpoutat tam, protože to musí být zajímavý, takže ty vlastně chceš, aby oni proti sobě chytáš je za slovo a splá, spřádáš prostě pavučinu, aby se mezi sebou jako hádali a aby tam vystávali hmm. vlastně ty spory. Ale nemůžeme mu říct, ale já vím, že tam ten jako udělal tohle ještě. a teď vy dva tady sedíte jak jo, <laughs> <laughs> Takže v tom je to… Je, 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 a no, miluji to. No. No, jak jsem ti vnutil už tu otázku předtím, jestli jsi byl na tom castingu, kdy se vybírali ty lidi? Na, na té první sérii ne, tam jsem to dostal naložený a na té druhé mě přizvali od uh, začátku. Podle čeho se vybírají ty lidi? je to vloženě tak, že se hledá a tady bude jeden inteligentní, jeden potetovaný, mm, prostě to... jo. <laughs> jo. má to nějakou Bibli. má to nějakou Bibli a ty se snažíš prostě jako samozřejmě zasadit ty skládačky do té hry, do té úzovkách deskové hry, že tam posunuješ ty fotky a tohle, mm. tak, aby byl starý, mladý, takový makový, že jo, genderový, já nevím, jaký, aby to automaticky to soužití přinášelo vlastně situace, které budou pravděpodobně konfliktní, anebo taky ne, nebo taky najednou vzniknou prostě aliance, který bys nikdy nepředpokládal. A v tom je právě ta fantazie té hry, že dáš dohromady social skupinu, která za normální okolností by se spolu nesešla, navíc ji zavřeš prostě na ten ostrov, bez těch mobilů, jako je to jedno z posledních dobrodružství světa, který můžeš zažít. A ještě necháš prostě jako fakt bojovat o ten život, protože tam bojuješ o ten život. Tam hmm. nikdo nic nedá jako zadarmo. Je to fakt trápení jako extrémní. zavírali jste třeba sázky mezi tím, kdo, kdo jako vyhraje, nebo tak mezi sebou, jestli jste si už říkali, kdo bude favorit už při tom castingu? Je, uh, při tom castingu si jako mysl... produkce, myslím, produkce. Myslím si, že ne, že tam vlastně jako fakt uh, ti v hlavě jede to, ať máš dobrou show. Ať prostě tam je, pokud možnost u nás jo, Nebo 19. Hmm. druhý série. Aby, aby tam nebyl slabý kus, aby si od začátku Řeknu, včera třeba začal ten Love Island, že jo, na nové. Mm. Sledoval si to? No, tak musíš, no, tak prostě, to, když jsi nemocný, tak musíš. Bylo to utrpení. Mm. Uh, myslím, že to. A myslím, že to bylo utrpení pro novu, jo. Mm. Protože, aby vlastně ti tam přišli první tři fréři a ani jedna ta buchta neudělala krok dopředu, tak to si prdeli, jo. Jako prostě to není dobrý starčou. show, jo, to, to je jasný. A víš, jak probíhal ten casting tam? Uh, ne, ne, ne. Oni oslovovali na Instagramu. Oslovovali tě přímo. Jo, oni si našli uh, ty holky třeba a posílali prostě různé vytypované zprávy, jestli se chtějí jako zúčastnit. Takže oni sami oslovovali také různý. A já vím o dvou holkách, který oslovili a, a jako odmítli to. Odmítli to, no, nedím se. A není to výhra ani? To taky vlastně nevím. Ono mě přišlo, že v tom prvním dílu hodně dlouho neřekli ani, jaký jsou pravidla. No vůbec. Že to se do... ne, vůbec, řekám, protože samozřejmě já ten formát znám z Netflixu, no. že jo, a, a vlastně ten boxer Fury, že jo, co tedy boxoval na tom Jake Paul, mm. tak ten má 8 milionů lidí kvůli tomu, že byl v Life Islandu a nevím, jestli vyhrál nebo ne. Ale vlastně jako, že já si vždycky na všechno jako brknu a tohle, abych byl v obraze a, a, a vlastně měl ten přehled, o kterém si jako mluvil, aspoň v té své věci, protože chci být prostě jako televizák. Ale já si říkám, hele, když jako ona říká, že a já to vím, že ty kluci pak si můžou vybrat tu holku, že jo? Ale když ona už si vybrala jeho, tak on si ji ještě znovu může vybrat, co v tu chvíli vlastně jako vzniká, že ona se musí tady rozhodnout mezi, no. jo? A teď přesně neřeklo se, o co se hraje? Neřeklo se vlastně jako jak se vypadává, že musíš být v páru, to byla jediná věta, jo? Že jako člověk, který by to neviděl nikdy, tak bych vlastně nevěděl, která je Jako dobrý, tak mm. jsou tam v těch plavkách co to je hrozný ne? <laughs> To je takový. Ale pořád lepší než první večeře. Viděl jsi první večeři s Polorajchem? Ne, uh, ne, ne, ne. To, to je teďka je na, nová reality show na primě. Na primě, jo. A to si pusté horší. To je fakt jako o stupeň horší. Fakt? Hmm. OK. A to zašlo teď? No, v září začínáš začíná všechno. Jo, teďka jo, jo. Teď jsou, teď musel... já nevím, dva, tři díly. Při díly, tři díly tak no. No. Jo, OK. No, tak no, tak a si to je dám, fakt horší ještě. Jo, tak si dám dneska guilty pleasure. No. <laughs> <laughs> OK. Nova taky připravuje Asijský Express. To nebudeš moderovat? <laughs> uh, asi ne, asi ne, <laughs> no, bohužel. Jsem říkal něco, nemůžu se k tomu vyjadřovat. Jo. No, neoslovili mě. No, jak říkám, no, asi mě tam teď jako nemají rádi, co si myslím, že. A to, to si myslím že obecně, že v Čechách vlastně jako by škoda. Jo. Mě se na to furt ptají lidi a asi musíš dospět a nějak najít v sobě prostě nějaký vnitřní klid v rámci MMA. Jo. Jestli se potkám s Kinclem, jestli s ním jsem chopil udělat rozhovor. A samozřejmě, že mám jako dva lidi, se kterými se vlastně nepotkám a nikdy si s nimi nepodám ruku. A když by v bažině někdy kolem který jdu pomaličku jako mizeli, tak budu velmi zvažovat, jestli podám tu větev a jestli si náhodou nezatlačím jako dolů. Ale, ale, to jsou dva lidi, jo? ale jinak je prostě už ve mně to nastavený tak, že jsem profík, že mám v sobě spoustu odpuštění a že vlastně chci být jako hodný a dobrý a že dokážu vlastně jako se na všechno pozníst, protože jsem taky byl takový. Byl jsem horký, prostě všechno byl problém a bylo mě moc a choval jsem se jako kokot ve spoustě chvílích. Jako a, a dneska určitě jako spousta lidí řekne, že se tak pořád chovám. Ale dneska to vnímám tak, že jsem perfekcionista ve věcech, které miluju a chci, aby byly jako za každou cenu dobrý. A je mi jedno, jestli si v tu chvíli ten člověk o mě myslí, jako že jsem přehnaný nebo ne. Potom si to můžeme říct, tu chvíli na place, nebo tak není čas. Ale ale myslím, že to je škoda na ty, v těch televizích, že ty vlastně se k tomu vyjadřuješ a oni by měli říct si, aha, tak Frederik tomu záleží, prostě jako je to někdo, kdo tím žije prostě a kdo vlastně hledá dokonalost, kterou neexistuje. A tak pojďme ho dostat na svoji stranu. Jo, pojďme prostě jako se s ním o tom bavit. A, a třeba takhle jsem kritizoval hodně pana Ponikelského ze sportu českého a pak jsem s ním dvakrát, třikrát prostě seděl, mluvil a, a změnil jsem na něj jako dost názor protože vím, že to má fakt jako strašně těžký, těžší, než jsem si dokázal uvědomit a než mi mnoho lidí říkalo. Jo? Takže nejsem zase idiot, který prostě jenom říká věci a nedokáže změnit názor. A tady si myslím, že oni jsou jako zbytečně někdy lidi, kteří o tom rozhodují v různých českých televizích, ať už se to týká o TV, Novy nebo jakýkoliv jiný, to je úplně jedno, že jsou zapšklí, že ty něco řekneš a oni tě hned mají jako na blacklistu a, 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 prostě jako je to no go. Jo? tak pojďme se bavit o tom, jestli máš tu kvalitu a jestli může být prostě jakový přínos. A když jo, tak přece nejjednodušší je, když na tebe nikdo nedává, tak ho získat na svoji stranu a to je dvě much jednou ranou. Je tak máš profíka, je tam máš frajera, který hájí tvoje barvy. Jo? No. Takže hele, asi to dělat určitě tím pádem nebudu. Těším se na to, Já myslím, že to je zajímavá reality show, hmm. ale samozřejmě zase jde o ten rozpočet a o ten způsob. My no. Jsme zvažovali chvíli, že bychom se přihlásili, ale není čas. No jasně. No, no jako já jasně. jsem si vždycky říkal, že jediný kam bych se přidal, je právě Survivor, protože já jsem viděl všechny série toho amerického. A když jsem to sledoval, tu druhou sérii, tak tam byl spolužák z VŠE Radim. Aha, a já no, si no, pamatuju no. na situaci, že on byl nakonec vyloučený, že jo? Jo, jo, jo? A to jo, jo, mi připadalo strašně divný. Já už si nepamatuju ten důvod, ale úplně. On manipuloval penězma. Hmm. Vlastně a to je zakázané za... přímo v pravidlech, že jo? Jo, a on to upozorněný. On fakt jakože. Ale to byl typický klasický vítěz. Radím, je extrémně jako inteligentní kluk, fakt je, je chytrý. A těma lidma, tahal tam za ní jako fantasticky, jako musím říct, že hrál jak Spartesu. Ale byl tak sebejistý, byl tak prostě jako zahleděný sám do sebe v tu, v tu danou chvíli, co se ti tam stane strašně rychle. Jo, zase ne, ne, vůbec nic proti němu, jako myslím, když byl dneska potkal, tak jako fajn kluk, tam se choval jako, jako ten kokot, jo, ale ale vím, že dneska má dokonce Katka Koubová, která tam byla, dneska mm. pro ně pracuje. A oni ve školství podnikají a že je úspěšný, mm. Takže tomu přeju a jako všem ostatním. A, a, a byla, byla radost osledovat hře. Bylo vidět, jak je točí, prostě jo, že prostě jim tam vypráví příběhy a oni všichni skákali podle něj. Ale bohužel on začal manipulovat lidi penězma, což vlastně nesměl. Byl na to upozorněn a pořád prostě jako to dělal. Mm. Jo? Takže ale byla to věc, která, když řeknu zákulisí, samozřejmě za to nikdo nepotrestá, byla jsme to strašně dlouho diskutovali a kdyby v té hře nebyl vlastně jako tak daleko před nima, tak ho možná prostě jako ve finále nevyloučí. Jo? Ale tam máš, ty tam máš vlastně někoho, kdo sleduje tu Bibli a řešíš to i s těma strážcema vlastně v úzovkách, jako těma mezinárodníma majitelama té hry, kteří prodávají vlastně tu, a tu licenci. No. A řešili jsme to s Amirem a vlastně s Holanděnama a, a, vlastně strašně dlouho jako dvě noci diskuzí. A nakonec vlastně jako v podstatě jednohlasně jsme řekli, OK, tak jako letíš, jo. jo protože on byl fakt jako, jinak by to Čeky tak velmi jako by nebylo Jako tak daleko v té hře, jako, že už to se to blížilo, blížilo jednak, konci? Jednak už bylo... Jednak už bylo, Nebo uh, on byl tak jako dobrý oproti těm ostatním? Obojí, jo. Jednak, jednak já si... Ty vado, bylo to posloučení nebo den před sloučením? Něco... Jo, bylo to, bylo to na téhle tý úrovni, že to bylo už daleko ta hra. A druhák, on byl, fot, on byl jako vítěz. Jo, on byl vlastně, jakože, tak jak jsme Marka řekli, že druhý den, tak to je v prdeli, prostě ten je tady jako bude, Prostě to byl ten hráč, co, co to měl asi nakoukaný, věděl. vědělek. No, no, je jako chce na porážku prostě hmm. a zdálo se skoro jako nemožný, že mu. Takhle bylo jasný, že ty pak musíš hrát proti tomu hráčovi jako trochu, jo. Ale nemůžeš moc, jo. Nebo respektive já jsem to vždycky brzdil. A třeba tady v té druhé sérii, když se o tom tak bavíme, tak vám něco řeknu. No. Tak uh, tam byl ten Dominik, že jo? Hmm. – a... To je ten plešatý taky s bojovými sporty? – Ano, ano, no. ano, ano. A ten byl jako zajímavý hráč a strašně to byl oblíbenec toho Srba. A on ho hrozně jakoby protěžoval. A já říkám, já to nebudu ale dělat, tak tam běž vole a moderuj to ty. No ne jako tohle a, a vlastně jako jsou tam samozřejmě vždycky nějaká šedá zóna, kterou ty můžeš jako lehce nastavit tak, aby... A zase říkám, je to drobná šedá zóna, ale nakonec to v té hře prostě jako může být jako vypoznat, jestli... Co to třeba je? Jak si to představit? Protože já vím, tam se hledají třeba skryté amulety. Mm -hmm. A vždycky jsem si říkal, že člověk to může z té produkce dát někam, kam chodí třeba často ta, ten jeden hráč, třeba. nebo ty kameramani může... ho tam jako můžou navést, jakože mířej kamerou tam jako na. z 90% to místo. se to neděje, ale samozřejmě jako z ty možnosti, tam jo, jsou z ty možnosti prostě. prostě přesně jako podobného jakoby typu jsou. Jo. Uh, a teď já si nemyslím, že se to jako nějak dělo u nás, ale je to přesně jo. já jsem nekontroloval každou hru jak je co těžký, jak je co prostě přivázaný, jo? že jsi přivázaný na kůlu a máš se z toho dostat. No a když dva přivážu jako ostře a třetího jako trošičku zatáhnu míň, yes. tak mu dávám hmm. prostě jako výhodu. To znamená, to je vlastně jakoby asi ta šedá zóna, hmm. kde uh, ty neděláš všechno sám. No. Je tam 120 lidí, kteří se o to prostě starají, speciálně o ty imunitní hry. Jo. No a ten srp měl teda tady toho oblíbený. A, a ten srp prostě strašně jako toho domníka. A oni on strašně pozdě jako... A on vlastně trochu jako čachroval s těmi imunitama. A on to totiž hrál jako Big Brother. A já mu říkám, vole, já mu, říkám, já, mu říkám, já, mu říkám, já mu říkám, nedělej to, ne. Prostě to není Big Brother, vole. Tady nemáš lidi zavřený do prdele u lednice a televize. A vlastně Big Brother je celý o to, že tě manipuluješ, že jo. Že hele, potřebujeme rozprodit, tak tam mrdneme tohle. Tady to, to je to prostě jenom, to je jak Masterchef, vole. Jak to chutná, vím to já, no, víš to ty, ani to nejde, hovno, že, nejde, nejde, nejde. Tak, že postupuje ten, kdo má sledovanost. Jo? Nechci to takhle jako obvinovat, že to tak jako by nutně je, ale je to hmm. úplně hmm. easy, protože když tři fréři, který národ miluje, řeknou, tak to je hnusný. Hmm. Tak je to hnusný. Jo? A už se jako co. <laughs> a tady to nejde, což je to geniální, prostě ty jim nemůžeš říct, jako co mají dělat, jak to mají udělat a tak dále. Kmenová rada je strašně spravedlivá, strašně fantastická tady v tom. Ale, a my jsme měli vlastně to sloučení a měli jsme jako kmenovou radu na sloučení a on říká, nebudou se, a tam vlastně oni měli napsat na tabulku, koho vyloučej. A už bylo spoustu imunit a on říká, no ale nesmí se hrát imunity. A já říkám, ty se posral, jak se nesmí hrát imunity. To je prostě, budou se hrát imunity. Já prostě tohle nebudu vůbec ani poslouchat. Ale jsme se hádali dvě hodiny prostě v těch 50 stupních, než oni tam přijeli na, v tom stanu. A já říkám, tak ty se úplně posral. Dominik přijíždí od někoho, on byl někde, jakože mimo, on jim byl dva dny, já nevím, nebo jeden den někdy na tom ostroje vyloučení bez toho svého kmene, takže oni jako, ale vůbec nevíš, co se nám stalo. Má jenom představu. A já ti říkám, vole, oni ho vyhodě, když se nebudou moct hrát imunity. On imunitu má, je chytrej, pomůže si s ním, může jí zahrát a třeba potom ho to jednou udrží, pak bylo ještě další kolo hlasování a můžou ho vyhodit, ale prostě jako by takhle ho zachráníš. A vím, že ty chceš, aby v té hře byl. A i pro nás bylo dobré, aby tam byl. On byl manipulátor, byl namyšlený správně, ale správně taky, jako, hmm. že, jako byl zajímavý v té hlavní hře. A říkám, není pro nikoho dobře, aby vypadnul. A říkám ti, vole, nebudeš hrát imunity a vypadne. Ne, nehrajeme imunity, prostě tohle já to vím. A říkám, tak jdi do prdele, vole, imunity tam nehrajeme. A až za hodinu přijdu po té hře, vole, tak ty budeš bez Dominika, už se tam nikdy nevrátí, vole. Čuměl, na straně, že jo, za hodinu jsem přišel, Dominik podjížděl na lodi, na zdár, vole. A říkám, vidíš, debile, jo, víš o tom hovno, kurva, hraješ tady bych Brothera, tohle je Survivor, vole. <laughs> a to byla hádka, no, možky. Že... to masakr. To je, když začnu hádat, tak to děláme picky. <laughs> a on byl taky jako fanoušek té hry, nebo tam byl dosazený? Samozřejmě, ale víš co, všichni jsme, jako já mu to ve finále nemám za zlý, on chtěl jako dobrou hru, ale chtěl jako, byl prostě špatný režisér, byl špatný vlastně jako by showrunner, jo? že dělal věci, který si, on byl přesvědčený, že to je dobrý, ale já jsem tam byl a měli jsme Marka jako poradce uh, z té první série. Vlastně Marek tam byl s náma, oni ho neviděli, on byl vždycky někde zakuklený a tak dál. A my jsme, víš, jako my jsme to řešili, ale já jsem tam fakt prostě do toho dal 150% sebe. Jo? Fakt jsem byl jako úplně jako na sračku, když se zeptáš mojí ženy, psychicky já jsem přijel a vlastně my jsme brečeli, jsme o od tam až odjížděli, že co budeme dělat dál jako s těma prázdnýma životama, který máme. Jo? Jakože úplně tě hrábne. A fakt jakože půl roku jsem se dál dohromady. A my jsme to fakt jako řešili horem, dolem, možný pavouky, kresli jsme, moje chatka vypadala jak prostě jak nějakýho autisty prostě jako věc. Na nic jiného jsem se nesoustředil. Milu sport, fotbal. Bylo mistrovství Evropy, já jsem nejděl jeden zápas. Všichni, hele, naši. Já říkám, počkej, jak hrajou naši. Ale jako, jako úplně jako no. přepnutý. A, já jsem mu nikdy nevyčítal, že by se o to nezajímal. On makal, snažil se, ale dělal prostě jako špatný jakoby, kroky. To je, jak když vrba dneska prostě nepostaví, že o toho hložka tam, kde má. A ty mu říkáš, že ne, ty vole, asi to myslíte dobře, ale to není to dobře. no. mě zaujalo, to si taky říkal v nějakém rozhovoru předtím, že kromě toho, že tam teda bylo vedro, že už je jich úpal, já nevím co všechno, tak i to hladovění. Já myslel, že štáb normálně marketerinky. Štáb jedl, štáb jedl. hladovění no, jako to, no. No, ale ty jako moderátor? No, já jsem tak jedl. Tak si tak jedl? No. Tak já myslel, že ty jsi byl vyčerpaný z toho hladovění a tak. Ne, ne, ne. Tak to ne, ne, jsem asi špatně Ne, ne, propl. ne. ne, ne. Že to bylo někde řečeno v nějakém rozhovoru a tam bylo prostě jako, že si sáhnul na svoje dno a tak dále. To jsem si a bylo tam jako, že vedro, hladovění a to. Aha, tak to ne, to bylo že To jsem pochopil, že i to ty to jsi hladoval. Říkám, že moderátora nechávali hladovět. Ne, to ne, to ne. Jako mě nechávali pořád jako někde pít, protože ty fakt jako tu hru hraješ vlastně, ty tam přijedeš, musíš si to obejít, musíš se tu hru naučit. Případně jsem si ji jezdil zkoušet, že jo. Takže jsem fakt snažil se prostě jako dělat maximum. Takže teď čekáš, než přijedou oni, než se to celý nasetapuje, než se to nazvučí a tak dále. Pak se vždycky něco samozřejmě jako i prosere. A to všechno se děje i jako na místě, kde ve 4 ráno je 30 stupňů. To hmm. znamená, stáváš většinou ve 4, prostě jako 30, v 5, jako třeba nejpozději sem, tam jsou dny, kdy jako, jako do 8 řešíš to, jsi to plný, prostě samozřejmě večer si potřebuješ zakalit trochu, takže tam jako ten, ten průvan těch emocí a ta náročnost je taková, že jako se hodně pije, ale to se pije na každém natáčení, vlastně, že to všichni, jako, kteří dělají v televizi, tak vědí. A speciálně v takhle extrémních jako podmínkách. Takže jedeš jak, jak zombík, jo? vždycky jsem říkal, ty na té druhé sérii, jak byli noví lidi, to je už oni nadšený, že jo, první deset dní na těch lodích a říká, dávám vám pět dní, vole, budete v klidu. A pak už prostě jede, že už jsi trošku méně nadšený, že ze slunko tak hezky svítí a jedeš ráno na lidi po Filipinách a desátý den prostě můžou být tři metrový vlny a ty na ty lodi spíš, jak jsi hotový prostě, jo. Jsi poštípaný, ale z tebe brouci, jako, a, a ten, vlastně bylo by extrémně zajímavý točit reality show o tom štábu, protože tam hmm. se dějou věci, jako, jo? Tam se dějou takové věci, že prostě někdo má tropickou horečku a má jít zvučit na ostrov a druzí mají mít volno a hlešel bys prostě jako za něj, frajer tady, ne, určitě ne. No počkej, ale to je tvůj kámoš z chatky, který mu je fakt blbě a určitě ne, co tam máš dál? Já mám volno. Jo, takže tak hmm. do takového jako extrému tě je to prostě jako dožené, že jsi nelidský, jako v rámci. Normálně by člověk řekl relativního pohodlí, ale relativní. Jo? Fakt hnusná chatka, jako jídlo, jak se šoukej, okay, ale jako vyčerpání psychicky, fyzicky, jako absolutní, na co nejsi zvyklý. V tropech prostě, chudáci ti kameramani, tahat ty těžký svině, každý večer to čistit od písku, tohle je furt něco, není, zapomeneš, nebo že zapomeneš něco, dojdou baterky, hodina a půl, ale čekáme. Teď jako světlo někde jinde, že jo, monsun, ty kokotě s těma uh, loďkama, ti, ti Filipinci, že jo? A na, co to mají na ty traktorové motory, že jo. A takže to leze do zvuku, takže tam čekáš 40 minut, ty vado, prostě, a teď frajer zaleze z nějakého ostrova, protože ta voda to nese ten zvuk, mm. jo. Praje zaleze ostro. dobrý, tak jedeme, připravíš se a z druhý a, a to jedeš, jo. A to tě fakt jako ty mezi tím štábem, jako to, je, to je, brutální, to by bylo zajímavé. Ty, hmm. ty jsi zmínil vztahy mezi štábem a co tvoje vztahy s těma soutěžícíma? Jako vydáš se s někým ještě teď, nebo jsi v kontaktu? Jsem v kontaktu, no. Teď zrovna za mnou přišla Nika týden zpátky asi. Mě pozdraví jenom někde, ani nevím, kde to, kde to vlastně jako by bylo. Jo, na turnaj v Bratislavě. Ale jsem v nějakém jako takovém jakštak vztahu s tím Markem, protože s tím jsme tu druhou sezonu vlastně jako se strašně zkamarádili. Uh, s Martinem, s Čepem, s uh, jsem tam, mi někdo napíše nebo tak, jako samozřejmě to prořídlo. A, ale když se jako samozřejmě s Katkou Koubovou, s tou Terkou, která si to posrala na finálový kmenový radě, no to bylo epický, to byla vítězka, že jo, <laughs> zahodila dvě, dva miliony tím, že jim vynadala o pět minut dřív, než měla. Mm. A, tak, a vlastně s Martinou, když se teď narodilo dítě nedávno, takže jako, jo, tak jo. nějak jako vnímám, vnímám je. Tohle byl jeden z případů, kde jsi si sáhnul, jako, nechci říct na dno, ale bylo to fyzicky vyčerpávající. Další případ byl výstup na Kilimanjaro, <laughs> kde já sledoval ty tvoje příběhy na Instagramu. A my máme čerstou zkušenost, protože náš kolega tady z kanceláře to nedávno vyšel Aha. a ten to dal za 24 hodin. Aha. Ty to dali jakože podle nějaký Wim Hofovy metody, jo, jo, jo. že dýchali a takhle. A říkal, že to bylo jako extrémně náročný, zvracel několikrát, měl halucinace, což ty si měl taky. Tak jak na to zpětně vzpomínáš? Bylo to tak náročný, že už tě nic podobného neláká, že už by si nešel na žádnou horu? Šel, no, láká, tak protože vždycky jako vymizí ty strašné pocity a zůstane jako vlastně dobrodružství. A dokud vlastně v tobě zůstává dobrodružství, tak je to fajn. Takže já teď sleduju nějakou slovenskou herečku, která běží ten Colorado Trail, nebo respektive ho jde. Mm. A mám vlastně v sobě, že chci na ten Apache Trail, to je měsíc uh, po Americe deš, mm. jo, z jedné strany na druhou. My jsme tak měli stečnu, co šla z jihu na sever, a to bylo na několik měsíců. Jo, no, to dokonce. byla ta pacifická. No, pacifická, že by no, že no, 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 takže. To sama úplně, no? No, no, to bych taky chtěl. Mm. Já musí musím říct sám. Mm. No. Jako, že, kdyby někdo chtěl, jako z kámošů, blízkých a tam potkáš lidi, jsem tam, víš, a tohle. Ale chtěl bych taky jít sám. V Himalajích mám pár jako takových věcí, najít jich. Uh, začalo mi to bavit nějakým zvláštním způsobem. V určitý chvíli Když jsme byli na Havaji uh, s Renčou, tak tam jsme začali chodit a tam mě to začalo nějakým způsobem bavit. No, takže... I takhle ty hory, protože já jsem mm. z toho měl dojem, že tobě jako tam nejvíc vadila ta vysokohorská nemoc. To Jenom, že asi to si nevybereš, přesně tak. Jako, jako já jsem to by měl, všude, ale... měl no, ale neměl. Ty se, jako, že po když tam přijedu, tak asi budu třeba OK. Hmm. to není něco, jako, co máš. Jako, že to je něco, co tě trefí anebo nebo netrefí. A já jsem měl tu smůlu, že mě to trefilo. Jo, že to není jako po každý, ne, že? Ne, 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 to se stane zkušenýmu horolecovi, který je po 50. v Himalájích hmm. a deštry, 49 krát bylo OK a přijede po 50. a neudělá krok. A jo. neví se čím. Ale je to ta adaptabilita na tu vlastně jakoby výšku. Jo. A tobě se to tělo vlastně nepřizpůsobí uh, a v momentě, kdy se ti nepřizpůsobí, tak se strašně jako složitě Uh, jako ty musíš čekat, zůstat v té výšce, jít nahoru na chvíli, pak se zase prostě vrátit, strašně moc tekutin pít a tak dál. A samozřejmě tam jako nemáš čas, tam na tebe jako každý kašle, že? tak buď jdeš, nebo jdeš dolů, jo, nazdar. No, tak jdu. Takže tím to nekončí. Máš ještě další hory třeba, co by si šel? Jakože já vyloženě ty hory, to není moje věc. Mm. Jako jo, že nemám, jako, že vylezu K2 nebo mám to virus, nebo jako něco takového. To není moje věc. Já k tomu mám jako, tak jak některým věcem nemám vůbec respekt, tak tady k tomu mám velký respekt a ani mi to, ani mi to nepřijde jako nějaká fantastická sebetyranie nebo prostě to Kilimanjaro si myslím, že byla asi nejvyšší voda, kterou kdy <laughs> a, a, přišlo mi to fakt jako dost. Fakt jsem se natrápil a, a, zůstává ve mně jako spousta ty bolesti. Když, když teď o tom mluvíme, tak zase jako cítím jako jak hrozně mi bylo jako místama, ale jak to bylo fakt nepříjemné a jak silný ten prožitek jako dotečka vlastně je. Ale, ale mám ho samozřejmě ve finále pozitivní, hmm, protože zase jsem něco jako v sobě zlomil, nějak jinak vlastně se naformoval a tak dál. Ale celkově hory jako nikdy nebyla úplně jako moje nejzásadnější věc. Baví mě to chození, ale že bych potřeboval jako líst do těch nejvyšších výšek a tam se trápit, to mě extrémně nemotivuje. A bude někdy vlog? Ty vole, já jsem mu furt nevydal. No. Uh, nevím, vlastně už jako skoro mi přijde, ale když se ptáš, tak by to asi ještě zajímalo, <laughs> tak se nad tím zamyslím. Že ty často o tom mluvíš, že to bylo pro tebe jako hodně osobní, to, mm. co jsi tam říkal, i to natáčení. Mm. Tím pádem, když já jsem viděl jako ty stories na Instagramu, tak si říkám, že ten vlog by byl ještě jako o to lepší. A... Možná Pořejmě to nebylo aktuální. I, no aktuální to jako není, že jo, to je jasný, ale... Ale... Jako odvy, odvyprávíš tam ten příběh, jak to bylo? Já ti řeknu pravdu, já jsem uh, ten finálový vlog neviděl ještě. Teď tepe posled, doufám, že se nedívá. Uh, protože jsem mu ho schválně zkritizoval, že tam ještě něco musíme upravit, aby jsme ho nevydali. Uh, a já jsem ho neviděl. Uh, a vlastně nemám potřebu se na to jako podívat, uh, nějak, než bych se tomu vyhýbal, nebo že by to bylo zase takové jako to. Ale vlastně tak nějak to v sobě mám, jakože uzavřenou kapitolu, ale třeba to ještě nějak to. Protože já vím, že jsem mu posílal nějaké věci, co jsem chtěl, aby tam byly, on s tím nějak nepracoval. A to bylo to samé i s těma věcma, které jsme natáčeli o těch gorilách a vlastně s tím safari. A pak mi to nějak uteklo a je s tím strašná spousta práce a nějak jako se to celý dohromady zaciklilo do toho, že jsem to vlastně jako nevydal. No. Ale jsou tam asi hodně osobní věci a mám to spojený nějak s tou mámou a nevím. Hmm. No a to Colorado, jak jsi říkal, tak nějaká pěší pouť to mě vyčistit, vyčistit hlavu nebo jo, proč? Jo, jo, jo. Mě to... Mně um, to nevím, nějak to ke mně přišlo. No, přišlo to ke mně na té Havaji, že mě to zašlo bavit to chození a pak jsem byl vlastně dva nebo tři týdny sám v Austrálii. Oni mě tam pozvali jako influencera na Australian Open a z toho mám taky super vlog, který jsem nevydal. <laughs> a, a, pak jsem tam zůstal sám a vlastně já jsem měl Ocean Drive, se to jmenuje z Melbourne, je taková cesta, kterou vlastně někde během druhé světové války tam uh, ty, ty, vojáci dělali a, a, aby vlastně mohli jezdit lodě, tak tam stavěli majáky a tak dál a prosekávali se prostě jako totálně džungli a podobně a jsou tam jako ná, jakože nádherný pláž, že v začátku vědeš a vlastně stavíš co deset minut, říkáš, oj, ješ to jsem nikdy v životě neviděl a pak zastavíš a zase, je, to jsem ještě nikdy neviděl. A tam jsem nachodil denně 20 kilometrů, byl jsem úplně prostě jakoby sám a měl jsem tam ty místa, které jsem vlastně chtěl vidět. A strašně mě to bavilo a strašně jsem si vlastně odpočal. Hmm. A v nějaké fázi svého života jsem se naučil být sám. A teď jsem sám relativně málo. A, a místa mám mi to vadí. Jo, místa mám mám takový pocit, že bych jako chtěl být víc sám. Taky mám občas takový pocit, ale no. Že člověk je pořád uh, obkopený lidma a ta samota je podle mě potřeba občas. Čas no, času. No. No. A, a, právě jako k tomu jako to slouží jako fantasticky. Hmm. Jo? že jdeš a, a, já třeba poslouchám jako pak, uh, ty podcasty nějaký. Když jsem šel na Kilmanžáru, tak jsem poslouchal Joe a Rogena hodně. Hmm. <laughs> uh, a, a, ale já vždycky začnu poslouchat. Já nevím, jak to máte, ale já to začnu poslouchat a, a pak se mi to ztratí a stejně myšlím, myslím nad svýma věcma, nad sebou a tak dále jako kromě, vždycky říkám, to je v pohodě, protože to asi není tak jako super zajímavý, a když to zajímavý je, tak mě to udrží tam. Takže, no, jako taky moje žena to nevidí jako ráda, ale snažím si to vysvětlit, že pak budu lepší by člověk i pro nás dva, když, když takovéhle věci budou v sobě mít, že to chci zažít a že to chci zažít třeba i sám. Prostě, no. To jsem chtěl říct, protože já občas, když také řeknu, jako, že bych někam jel sám, tak se mm. na mě třeba přítelky kouká jakože a něco je jako nepořádku, nebo nech, proč nechceš jet se mnou. No. <laughs> jakože to je zvláštní no. pro spoustu lidí, jako jest také někam sám, ale já jsem byl třeba takhle sám v New Yorku a bylo to jako skvělý. No, no. jsem si to jako užil taky. No jasně, užil si to úplně, úplně jinak a, sp a takhle, spousta lidí neumí být vlastně by samo a není to pro ně vůbec sexy, protože to třeba nikdy neskusili, nebo neumí jazyk, nebo prostě jako nemají vlastně, když jsou sami, tak nemají čím vyplní ten prostor, protože ono to je nějakým způsobem dneska umění být sám, bez toho blbýho telefonu, bez signálu, že jo, co každý dělá, když je sám, tak zapne si Instagram, Twitter, já nevím, jakoukoliv jinou debilní jako sociální síť a už vlastně sám není, už je z milioná lidma. Jo? Ale tam, když jsi potom opravdu sám a máš třeba čas, já nevím, jenom čumět, sedět, prožívat to, tak jako najednou ti dojde, že to vlastně je super. A jako samozřejmě, že ji miluješ a chceš, aby tam jako byla s tebou, ale vlastně taky nechceš, aby tam byla s tebou, protože už tam zase nejsi sám, už se furt musíš o něco starat, doručovat a tak dále. taky zajímá, jak se to dá skloubit a obhájit doma právě, protože teď třeba s přítelkyní čekáme takže jako v dalších, nevím, mm -hmm. x čehokoliv, není možné, jako podle mě jako říct, hele, tak já vás teď nechám a na měsíce jdu do prdela. No, tak to je, hele, no, to je <laughs> prostě... Uh, taky neříkám, že teď pojedu na ten měsíc, hmm. jako v tuhle tu chvíli. Uh, to asi bych jako taky jako neudělal. Ale takhle, já jí třeba podporuji v tom, aby, aby jezdila. Jo? A já jí říkám, hele, měj svůj vlastní projekt. Pracuj vlastně v čem chceš. podnikaj, uh, podnikej, jak chceš. Jezdí s kámoškama nebo prostě jakoby sama. Řekni mi, co je prostě jako tvůj sen a já jako ti strašně jako rád s tím pomůžu. A ten dál jsme na tom měli takovou jako diskuzi, která byla vlastně ale hmm. Já bych strašně chtěl, aby nebyla jako, aby nebyla jako smutná nebo taková, jakože. že přesně, a ty to nechceš jako zažít se mnou a říkám, chci, ale není to reálně možný. Jo? Prostě musíme jako být dospělí a musíme se podívat v realitě prostě do očí. Máme tady cvrčka a prostě nechceme ho jako nechat uh, samotného. Oh. A teď jako ty potřebuješ být šťastný v tom životě, hmm aby ty okolo tebe mohli být šťastný. Když ty budeš nasraný, tak tady parťák, že jo, taky bude vlastně jako cítit z tebe, co s tebou dneska je, že nasraný, že jo, tohle. Takže ty potřebuješ šťastný. A proto svoje štěstí vlastně musíš udělat ještě víc, než pro štěstí těch jako ostatních. Protože ty nemůžeš jako, že se zaměřit na to druhého říct a mým cílem je tvoje štěstí a sám se je prostě užírat. To vlastně nikam nevede. Hmm. To znamená, my se o tom jakoby s Renčou bavíme, ona je fantastická, že prostě o tom chce přemýšlet a, snad a snad dál tím víc chápe a já chápu jakoby jí. A říká mi, ale jsou věci, které já dneska mám 44 let a poprvé v životě začínám mít strach prostě jako o čas. Jo? Já miluji ten oktagon, miluji, co dělám, jsem prostě extremista, jak ona říká, mám jako v prdeli vrtuli a jsem furt někde jinde. A říká, já jsem myslel, že už to třeba zpomalí, že už nebudeš takový. A říkám, já doufám, že takový budu jako do smrti. A nebo jako momentálně teď ještě takový jsem. A prostě já jsem tak šťastný. Já mě baví spát každou noc někde, prostě jako jinde, furt zažívat věci, potkávat lidí jako a, a, hrnout to. Víš, jsem prostě jako furt toho prostě jako plný. Já potřebuju to. A teď to říkám a říkám, a já když to nebudu mít a budu tady a tak budu vlastně šťastný, že jsem s váma. Ale jako vevnitř, ve mně něco začne prostě jako hnít a když to necháme dost dlouho hnít, tak budu vlastně jako nešťastný a, a pak jako budu nepříjemný asi a, a, bude to stát za prd, protože to bude prostě jenom hrany. Jo, nějaký jakoby rodinný štěstí. Když to, když budu moc jet, a ona mě nechává, já jsem byl s kámošem a kajtu a teď jedu taky zase do, na týden na kajt safari do Egypta naučit se nějaký triky, tak se na to strašně těším a je prostě jako v tom zlatá. Ale já na oplátku jako jí říkám, jeď tady do Benátek, jeď tamhle, já malou pohlídám, byť má prostě ani ne rok, jako všechno, jako jsem ochotný a, a, rád to udělám, hmm. zasadit do toho světa tak, aby ty jsi mohla odjet a nemusíš mít strach, já se o ní umím postarat, zároveň pracovat do toho a všechno a, a, a miluju to. A konec konců i ten tvůj čas, až budeš s dítětem, tak jako upřímně je nejcennější, když si s ním sám. Já to říkám hmm. každému tátovi, protože tam se rodí vlastně jako ten tvůj vztah by s tím miminem. Ono to chápe, že tam ta máma není, bydě jakkoliv malý, že tam jsi prostě jenom ty a že mu prostě to hovno jako utřeš z těch zad a, a, že mu tu plínu přebalíš a že mu dáš napít a že ho obejmeš a že k němu pětkrát za noc vstaneš, což je mi případ dnešní noci jako můj, kdy jsem fakt jako nespal skoro minutu. A, a ono to jako prostě jako by ocení. Víš, to, že ty to teď nevidíš, tak to hmm. neznamená, že to, to, to mimino prostě jakoby nevnímá a že se to v něm neutváří ten vztah k tobě. Utváří. V 15. ty to poví. <laughs> uh, já si myslím, že to poví uh, svýma jako, vlastně jakoby chováním jako v podstatě záhy, jako druhý hmm. den, jo, a že, že to nikdy jakoby nezapomene a že to jsou potom ty, ty dobrý, šťastný děti v vozovkách bezproblémový, byť všichni chceme, aby jako padali ze stromu a měli ty problémy, že jo, jako ty správné problémy, a že to je pak ten rozdíl ty výchovy, která vlastně není dobrá, a že to děcko je vystresovaný a, a že to vlastně jako je často víc neštěstí než no. Kromě oktagonu a dalších věcí, tak ty si rozjel další projekty, třeba i kisek. Jo, jo, jo. Jak to s ním vypadá? Protože co jsem koukal na sociální sítě, tak třeba na Facebooku a Instagramu je poslední příspěvek z loňského roku, z prosince. Fakt? Hm? Víš, to? Musíš někdy zatáhat za nítky a někomu hrát. Uh, Nebo nějaký představ, protože pro mě, já si to asi trošku umím představit, o čem to je, ale je to takový tajemný projekt i podle těch webových stránek. Je, no, je, protože do toho, uh, protože to je těžký vlastně nějaký projekt a já jsem do toho šel, protože mi to přijde nějakým způsobem vlastně jako bohulibý. A čím jsem starší, tak bych chtěl, jo, jak jsem říkal, jsem v sobě našel nějaký to usmíření a, a nějakou jako, Hmm, nevím, jak to říct, abych si zase jako ze sebe nedělal něco, co nejsem. No prostě baví mě jako uh, vidět kolem sebe lidi růst a pomáhat jim čím dál tím víc. A tohle je vlastně jakoby, A samozřejmě, na druhou stranu, mě baví do toho přivádět i prvky biznesu jako pořád. Jo. To je třeba to, co děláme s Octagon TV, že dneska prostě fakt investujeme jako miliony korun, aby ta scéna jako a, a nic z toho nemáme, tak ale počítám s tím, že se to jednou otočí. Jo? Ale, ale prostě jako nemyslím si, že to je nic špatného, že to tak má být, jako z mýho pohledu to tak vždycky má být. Jo? Protože jinou tě to může prostě jako dlouhodobě bavit, pak když nejsi zrovna matka Tereza a je prostě málo. Uh, a tady ten kysek mi přijde, že je to stejný. Je to vlastně uh, o lidském potenciálu, je to o tom, uh, čím bys ty Chtěl být v nejlepší verzi sama sebe, jestli to ta společnost pře nějakým způsobem potřebuje, a jestli taky proto je nějaké vlastně jakoby uplatnění a nějaká šance, jak se tím můžeš stát. Jo. Vychází to z nějaký starý vlastně japonský ten název, filozofie Ikigai, což je vlastně to, co jsem teď uh, řekl, že můžeš být jako tím, čím skutečně chceš být, tou nejlepší verzí sama sebe a dělat to, co miluješ a zároveň tím vlastně té společnosti něco dát a mít šanci se tím taky jako ale živit. Jo. A ten Ikisek vlastně by měl být uh, o tom, uh, lidským potenciálu, o burze vlastně toho potenciálu a o nějaké kapitalizaci v neposlední řadě toho potenciálu. To znamená, když řeknu to na příkladu, je to pro otevřený pro kohokoliv, pro sportovce, pro zpěváky, pro umělce, pro vědce, pro podcastery, pro kohokoliv, kdo si o sobě myslí, že v něm něco dříme ale má objektivní a nebo subjektivní příčiny, proč to vlastně jako nedokáže vozovka dostat na ten poruch světa a nemá jakoby ten šot na to, aby ho vystřelila, vyzkoušel, jestli to teda fakt bude fungovat nebo ne. A, a, to mě na tom baví, že my vlastně jsme vytvořili a vytváříme naprosto jedinečnou a unikátní vlastně platformu, kde tyhle ty talentovaní lidi dostanou šanci, aby do nich lidi investovali, aby jim pomohli vlastně svými prostředkama od 100 korun po miliony uh, splnit si svůj sen, vyzkoušet to a zároveň si na ně tak trošku sadili jako na nějakou akci, uh, jestli prostě bude úspěšná nebo ne. Jo? Kdyby si koupil Apple v momentě, kdy že jo, byl Apple 2 akcie, tak dneska seš jako vysmáty. Hmm. Jo? A tady v podstatě je to stejný. A samozřejmě tam budou garážové věci, které jsou, řekněme, startupy, někdo, kdo, um, nevím, vědkyně, prostě, která potřebuje na studia na Harvard a bez toho se to jako nestane a má nějaký potenciál tady v tom vidním oboru a my spočítáme, že když to vystuduje a bude nějak úspěšná, takže za 10 let bude vydělávat 2 miliony prostě jako i měsíčně a dneska ale potřebuje 2 miliony na to, aby to vůbec prostě jako mohla odstartovat. Tak my těm lidem představíme, dáme jí nějaký hype, naskorujeme ji nějakým způsobem a řekneme, ale tady je Blanka a Blanka je taková maková prostě a vy máte šanci si za libovolný jako počet korun, řekněme o těch 100 korun třeba, koupit v úzovkách nějakou její akci. Jo? Hmm. A je to nevratné, ty peníze jsou vratné jenom tak, že ona zároveň podepisuje třeba na 10 let kontrakt, že během těch deseti let tyhle ty prachy, jako tím, že bude dělat to, na co vy posíláte dneska ten příspěvek, jako vydělá. Jo, a tím pádem ty se stáváš vlastně nějakým angel investorem do kariéry jako nějakých lidí za libovolný prostě jako tvůj počet peněz. Můžeš to sledovat, můžeš to nějakým způsobem taky ovlivňovat teoreticky, když to bude zpěvák, můžeš jít na jeho koncert, šířit jako se o něm, že jo. V neposlední řadě potom vznikne burza těchto těch talentů a ty budeš to moc směnovat, jak dneska kryptoměny nebo prostě zase jako akci. A, strašně se mi to líbí, že je to teda zapeklitě těžký, než jsme si mysleli, proto to možná má nějaké zdržení. Ale strašně se mi to líbí, že máme jako spoustu těch talentů kolem sebe, který už máme připravený. Měli bychom launchovat v říjnu, takže teď se to začne jako všechno, všechno dít, teď to začne už vlastně bublat. A a uvidíme, co z toho bude. No, prostě chceme dát lidem, lidem, nebo pro, pro, mě je to nejdůležitější. Já už jsem, ty peníze, které jsem do toho dal, jsou mi vlastně jako dneska už úplně jedno, protože už se mi vrátilo strašně moc v tom, co jsem se naučil. Palo mi říkal, pojď, budeme studovat nějaký jako magisterský studium. A říkám, kámo, já už do školy půjdu jenom přednášet. Jo. Já už prostě jako OK, ještě si sednu teda na ten pilotní průkaz jednou, až budeme si kupovat větší letadlo a bude znovu potřeba si něco naučit ale jinak prostě už, jako, už jsem jako starý a nechce se mi a už jako ne, nemám na to. Mě, když ne, pak nebude bavit, tak se začnu hádat s nějakým marketákem, <laughs> prostě, když mě znáš. Už prostě jako začín, běž tam ty a dávej mi výcud, já půjdu jakoby někam jinam. A já jsem si tady zaplatil školu podnikání s klukama extrémně zajímavýma, Čeňkem prostě a dalšíma. A jenom oni, jejich kontakty a tak dále, do oktagonu přineslo tolik věcí, že to za, za, ty prachy jako dávno už jsem to na tom viděl. Hmm. A teď o co mi jde, aby se to rozjelo, aby to bylo úspěšný a aby vlastně jsme mě mohli říct, hele, tady jsme prostě vstoupili jako někomu do života a díky nám on se něčím prostě jako stal a bez toho by to nebylo. A není to trochu byč na toho člověka, že pak jak jsi říkal, že něco podepíš a musí vlastně splnit. Mm -hmm. No, jako já to chápu, že když třeba vynaloží veškeré své prostředky a svůj snahu k aby toho docílil, ale pak se mu to nepovede. Mm, tak tak to může. není jako, že musí splácet pak ty peníze, to není. Ne, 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 ne. Prostě to jenom se... vybrali se na tebe peníze v úvozovkách, tak máš tady ty, Jasně, ty máš, ty máš na, přesně, ty máš nějaký management, protože hmm. hele, to, že už jenom to člověka já dám na sociální sítě, že ten Nikisek, že to dáme do, já nevím, všech možných médií a tak dále, a budeme ho vlastně podporovat, tomu dá ten obrovský hmm. by hype a tu možnost. A je to ten dvojí bič, a ten bič na tebe má být, že jo? Ty nemáš dostat, jako, že tu střelu zdarma. Ty prostě jako máš uh, tý společnosti jako společnosti se snažit to vrátit. A pak, když my ho dobře oskorujeme, protože se mluvil o tom vlastně scoringu, a, a, ten člověk opravdu to zkusí, tak ty asi nebudeš naštvaný jako, že jo, za já nevím, pár tisíc korun. Jako, dneska, když koupíš kryptoměnu a dneska je, já nevím, Ethereum znovu po tři tisíce dolarů a ty jsi kupoval za čtyři, tak jako co, taky jako nechodíš a neříkáš, že to je nespravedlivý jako, že jo, a Bůh, hmm. si to ještě vyroste nebo nevyroste. To znamená, to je jako je to zároveň, je to hra. Jo, a pro tebe je to ta hra, že můžeš vlastně někoho, kdo je ti sympatický, podpořit. A zároveň na to můžeš vydělat, anebo taky ne. Ty říkáš, že talentů tam máte teďka hodně. Mm -hmm. To já si říkám, že to je asi skoro možná ta nejtěžší věc, sehnat ty opravdu zajímavé talenty. Třeba z fotbalového prostředí tam je strašně agentů, který hned, mm -hmm. když vidí někoho zajímavého, tak ho podepíšou. Jasně. Myslím si, že ty máš třeba výhodu z těch bojových sportů, že tam můžeš někoho vidět, kdyby si tam, nevím, nějakého mladého klukářek, všem v ostatním, ale myslím si, že ten mladý Mach Muradov za pár let prostě bude v UFC a bude vydělávat jako miliony. To je podle mě zajímavá investice. Tak to věřím, jako že, hmm. že na to lidi uslyší. Ale z těch jiných odvětví, jak, jak hledáte takovýhle lidi? No je to, je, i to je vlastně jako by ta zajímavá věc, jo, že nám tam přišli relativně nově další dva kluci, kteří uh, vlastně se tím už nějakým způsobem zabývají vlastně v té umělecké hodně, to znamená mají nějaký DJ, mají nějaký zpěváky a tak dále a samozřejmě přes tu reality show, my jsme viděli, že musíme jako to začít komunikovat dřív, tak se nám jako hlásí taky nějaký lidi. Spoustu toho je odpad ve smyslu toho, že prostě sorry, ale to je nereálný. Hmm. Je fajn, že si to baví, ale jako, musíš mít taky všech pět pohromadě. A spoustu toho jsou fakt jako zajímaví lidi, u kterých si říkáš, je to o tom výstřelu. Jo? Prostě běž a, a může se to stát, anebo taky ne. Jo. Uh, a plus vlastně díky nám do toho bude vstupovat ještě, řekněme, nějaký uh, patroni, protože spoustu firm uh, má samozřejmě jako peníze a chce je do dneska vlastně, jak má volný peníze a chce nějakým způsobem investovat. A my vlastně budeme pro každého toho člověka se snažit mít taky nějakého patrona, který si předkoupí v úzovkách ty jeho akcie, a bude vlastně na několik let jako spojený třeba vlastně s tou značkou. Jo? Což vytváří zase na toho člověka nějaký další tlak. Takže nemůže jen tak potom utíct a říct jako prostě sorry. Jo? To určitě jako nepůjde. A máme golfistů, máme tenistů, máme taky nějakou vlastně tu větkyní, máme zpěvačku, máme DJ jako talentovanýho. Jako je tam poměrně široká v tuhle tu chvíli platforma lidí, který mě budou zajímat, jak moc uspějou, jak moc to půjde, nebo to nebude, nebo taky krachnem jako kde nějaký startup a lidi řeknou, tak se zblázně, nebo náhodou. A kdo přišel s tou prvotní myšlenkou tady toho? toho, uh, toho to ne, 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 ne. Přišli za mnou, přišli za mnou kluci, uh, že mají vlastně takovýhle nápad. A že začali mi to představovat, a že by do toho šel čeněk a tak hmm. dále. Takže já, já jsem byl jenom jeden z těch, který řekl, jo, OK, tohle by mě mohlo bavit, uh, dát do toho nějakou energii vlastně a čas. No, protože, jak říkám, pro mě dneska je vlastně ten čas naprosto zlomová věc, hmm. která už um, jako každá minuta je vlastně jako důležitá. No. Tak jo, mě to přijde jako hodně zajímavý. Tak to budeme sledovat, budeme držet palce. Tobě děkujem, že jsi si na nás udělal čas. Ještě nekončíme, dáme krátký, no, krátký dáme bonus pro, pro, naš, pro naše patrony. Okay, na, vyzujeme na naš krátký bonus, ale možná si tím trochu ochuzujeme pak ty nový přírůstky. Pak je hodinový a lidi jsou příjemně překvapení. překvapený. Mm. Jo, tak Díky jo. moc. Ještě jednou, že jsi si na nás udělal ten čas, který je zlomový. A, a vám děkujeme, že nás sledujete, že nás podporujete na Patreonu a těžte se i na bonus. Díky. Ciao. Mějte se hezky ahoj. Je nějaká šance dostat oktagon do televize? Podnikáte v tomto směru nějaké kroky? Problém všech televizí, skrz na je, že nevychovávají svý lidi. Já jsem extrémní fan Matrixu. No já, Matrix je film, který tehdy já jsem kamarádil s šéfem Warner Bros. českým. Byl jsem na premiéře a pak jsem to ten den viděl ještě třikrát. Kolik nepřátel už jste si dokázal vytvořit během podcastu, kudy běží zajíc? Když jdu na slávy nebo na Spartu, hmm. tak za mnou přijdou ti jako core fans a fotíš se se mnou a říká, jakože nenávidím tě úplně, ale strašně mě to baví. Říkám, to je, a to je přesně vlastně o co mi jde. Byl Octagon MMA jediný nápad pro název vaší společnosti, nebo byly i jiné nápady a také uhlášky jedeme bomby, jestli bylo i víc nápadů? Zajímalo by mě, co ho na novodobých gladiátorských zápasech fascinuje. Přiznám se, že jsem v posledních 31 letech neviděl ani jeden zápas MMA a nemám to v plánu ani do budoucna. Ale jak to vidí druhá strana pomyslné barikády? No, tak uh, to je, jak kdyby si nikdy neměl sex a ptal se z mě, jaký to je, že jo? Já důvěřuji lidem, to je jedna z mojich, jako. Můj táta říká, že jako velmi takových, nevím, jakých, nechci říct, ledabilých, nebo že takových vlastně jako pro něj absolutně nepochopitelných vlastností. Já už jsem to spoustukrát zažil, spoustukrát spál, stálo mi to spoustu milionů korun, spoustu milionů korun mě to stálo, ale pořád to tak zůstává. No, jsem nějaký v tomhle poškozený. já si pamatuju, jak teď, já jsem běhal v té Dubaji a říkám, že ty vole, tak poslouchám tu Bartošovou. Normálně ty, vás... 40 minut jsem strávil na páse, že kdybych neběžel, tak jsem usnul už pětkrát. Jako. Pěta dušek ti říká, Emo, já jsem přišel, protože jste mě pozvali, a mm. jsem se nevolal, ale tak jako prostě se mm. říkají vlastně, posrala se, mm. ale, co, děláš, jako pane bože. Mm. A ona,